Tak vážené dámy, vážení pánové, já vás s potěšením vítám na dalším fyzikálním čtvrtku s pořadovým číslem 627. A je to naše premiéra, přenos ještě transatlantický. Tímto srdečně zdravím pana docenta Václava Křemena, který působí na Mayo Clinic v Rochesteru ve státě Minnesota ve Spojených státech amerických. Je to absolvent naší fakulty a já jsem strašně rád, že se nám podařilo takhle spojit a ukázat, jak máme úspěšné absolventy po celém světě. Takže Vašku, já ti moc děkuju, že jsi takhle s náma do toho šel to takhle vyzkoušet, tenhle přenos. Věřím tomu, že ten přenos bude stabilní, že to nebude padat. A ještě bych dodal, že pan docent Křemen se působí na neurologické klinice Mayo Clinic. Jinak Mayo Clinic asi nemusím představovat, jedna nejvěhlasnějších, jedno z nejvěhlasnějších lékařských pracovišť na světě. A pan docent si pro nás připravil, já jsem si to tady vytisknul, protože to je dlouhý název, přednášku na téma neurofyziologicky založené sledování a modulace stavu mozku u epilepsie, mozkové implantáty a cloudové mozkové koprocesory. Tak, já věřím, že nám to osvětlíš přesně, co to je. A ještě jednou díky a předávám ti slovo. Vážené dámy, vážení pánové, zdravím vás, dobrý večer, děkuji, že jste se tu sešli a děkuji docentu Fabiánovi, že mě pozval na tyto zajímavé přednášky, přednáškové cykly fyzikálních čtvrtků a velice si vážím toho, že mohu být součástí tohoto zajímavého cyklu pro studenty a zájemce těchto přednášek. A věřím, že vás moje přednáška zaujme, nebo případně technologie na snímání a stimulaci mozku natchnou a budete se jim věnovat třeba i dále ve svém profesním životě. Pojďme začít zmínkou o nové technologii, která se objevuje v médiích za poslední rok a způsobila jiné zemětřesení v této oblasti implantabilních technologiích. Jedná se o filmu Neuralink, kterou určitě všichni znáte, miliardáře, filantropa a podnikatele Elona Muska. A ten se zmiňuje o tom, že již brzy budeme moci psát a ovládat mobilní telefony pomocí mysli a chytrých implantátů. A začíná testovat zařízení, které vidíte na obrázku, a které údajně je schopné zaznamenávat data s vysokou hustotou a až ze 1024 kanálů. Zkuste si prosím, tady vidíte ty kanály, jednotlivé signály zaznamenané pomocí modelu myši. Zkuste si prosím tento obrázek uchovat v mysli po dobu celé prezentace a zkuste ho mít na pozadí a srovnávat současné technologie stimulátorů mozku právě s těmito novými, nebo chcete-li nově se objevujícími se technologiemi. Ještě než se začneme bavit o stimulaci mozku, pojďme se trošičku technologicky vrátit do poloviny minulého století a pojďme se podívat, jak vlastně celý ten technologický příběh začal. A on začal se stimulátory srdečními. To znamená, tady vidíte pacienta a jeho EKG, pacienta, který zrovna právě omdlel někde na chodníku nebo doma. A omdlel proto, že mu vynechalo srdce a měl takzvanou synkopu. To se stává poměrně často lidem, kteří mají různé nemoci převodního systému srdce třeba. A pro tyto pacienty byly vyvinuty kardiostimulátory. A co to je takový kardiostimulátor? Tak pojďme si to zjednodušeně ukázat na obvodu. V podstatě se jedná o nejjednodušší verzi kardiostimulátoru, se jedná v podstatě o jednoduchý obvod, který do srdečního nervového systému převodního nějakým způsobem injektuje elektrický náboj a dojde k depolarizaci srdce a stažení svalů, které pak vypudí krev a dojde k okysličení celého těla.
Kardiostimulátory mohou být buď to pasivní, to znamená stimulují pořád celou dobu bez toho, aniž by měli nějaké snímání, nebo mohou mít potom otevřenou smyčku, kde snímají třeba akcelerometrem pohyb pacienta a podobně. A to už jsou sofistikovanější modely a v dnešní době samozřejmě ten vývoj jde technologicky obrovsky dopředu a je veliké množství možností v těchto technologiích pomoci různým typům pacientů. Tady vidíte schematický sketch, vlastně ukázku takového kardiostimulátoru s jednou elektrodou zavedenou do hrotu komory. A tady už vidíte první externí kardiostimulátor vyvinutý panem Erlem Bakenem, který založil firmu Medtronic v Minneapolis. V roce 1957 byl tento externí stimulátor implantován tady té holčičce. A potom rok později už máme první implantabilní kardiostimulátor vyvinutý Švédem Makem Senningem. Ten implantát má vlastně v sobě baterii a nějakým způsobem dokáže po dobu několika let stimulovat ten srdeční převodní systém tak, aby docházelo k pravidelnému stahování toho srdečního svalu. A to jsou první dva historické v podstatě modely od externí implantabilní stimulace srdce. Ta se potom vyvíjela v průběhu století a tady už vidíte v dnešní době jednu z nejnovějších novinek bez elektrodového kardiostimulátoru, který se přímo zavede do hrotu toho srdce. Nepotřebuje žádné elektrody a tam se katetrem zavede a dokáže stimulovat srdce přímo v té srdeční dutině. Proč jsem si propůjčil tu metaforu kardiostimulátorů? Když se budeme bavit o mozku a všichni víme, že komplexita mozku je daleko vyšší než komplexita srdce. No, propůjčil jsem si to z jednoduchého důvodu, protože technologicky vlastně první stimulátory mozku začaly stavět na technologiích stimulátorů srdce. To znamená, mnoho těch prvků stimulace technologicky je velice společných. Tady na tomto slajdu ještě ukážu trošičku komplexitu mozku. Vidíte magnetickou rezonanci, snímky mozku pacienta a traktografii, což je matematické modelování traktů a propojení v mozku. A vidíte tu obrovskou komplexitu. Tady se bavíme o nějaké přesnosti na milimetry, to znamená, je to nějaká pořád ještě velice hrubá přesnost a přesto vidíte tu obrovskou komplexitu těch tkání. Lidský mozek je složený z mnoha miliard buněk. Jsou tam takové dva základní typy buněk. Jedny všichni určitě znáte, jsou neurony. Méně už známé jsou ty gliové buňky, které se ale starají vlastně o funkci těch neuronů a podporují funkci těch neuronů. Já se v dnešní části prezentace později dotknu obou těch typů buněk a jejich zkoumání pomocí právě mozkových implantátů. Tak a teď už opravdu pojďme k těm mozkovým implantátům a pojďme se podívat na ty technologie, které jsou dneska dostupné. Já bych chtěl rozdělit ty technologie implantátů, které se používají buď pro snímání nebo stimulaci mozku v jednoduchosti na dvě skupiny. První skupinou je takzvaný brain computer interface, rozhraní mozek počítač. Tady vidíte schematicky na obrázku takové rozhraní firmy BlackRock Neurotech, která je na trhu zhruba od roku 2004. Je to v podstatě obdoba toho Neuralink implantátu s trošku jinými elektrodami, ale ověřená za více než dekádu fungování. Tady zhruba vidíte, jak vypadají ty elektrody, schematicky asi zhruba velikost těch elektrod, toho elektrodového pole. Tady myslím, je to 64 elektrod, oni dokážou implantovat jich více. Ty elektrody jsou připojené kabelem do nějakého systému. Většinou se jedná o pacienty, kteří mají závažná poškození a nemohou se vůbec hýbat a ten implantát jim pomáhá komunikovat s prostředím kolem sebe. Takový známý první pacient pomocí který pomocí tohoto implantátu dokázal se poprvé v životě svým mozkem ovládat robotickou paži a na jízdce byl tady pacient Jean. Firma BlackRock má spoustu těchto případů na svých webových stránkách, kdyby vás to dále zajímalo, tak vřele doporučuji jejich stránky.
Naproti tomu hluboká mozková stimulace funguje trošičku jinak. Tam se nám nejedná o přenášení signálu primárně, ale jedná se nám spíše o doručování terapie do nějakých center mozku. Tady vidíte schematicky pacienta naimplantovaného dvěma stimulátory z jedné studií kolegů z UCSF v San Francisco v Kalifornii. A tady vidíte zhruba, jak vypadají ty elektrody, které jsou zavedené. Jsou takové tyčové elektrody, které jsou zavedené do hloubkových center mozku. Tady se nám jedná o cílení na subtalamická jádra, která se stimulují pro pacienty s Parkinsonovou chorobou. Ty elektrody vlastně směřují dál do toho stimulátoru, který tady v tom případě je zaimplantován pod klíční kostí. A nějakým způsobem doručuje elektrický náboj a stimuluje ta subtalamická jádra. Co je na těch technologiích zajímavé, je, že ta první technologie BCI se vlastně vyvíjela spíše od snímání a ovládání neboli aktuace nějakých prvků, zatímco ta druhá technologie spíše začala stimulací, ale pak se začalo přidávat snímání, protože se zjistilo, že to snímání může nějakým způsobem adaptivně pomáhat efektivnější terapii stimulace. A tyto dvě obory v podstatě začínají meržovat nějakým způsobem. Pokud by vás zajímalo více myšlenek na tato témata, tak my jsme s kolegama připravili článek, který v brzké době vyjde v Nature Reviews. Vřele doporučuji sledovat, první autor Jeff Herron. Tak to byl takový velice stručný úvod a hrubé rozdělení těchto technologií, ze kterých by se pravděpodobně dalo nadělat několik zajímavých předmětů semestrálních. Ale pojďme se nyní podívat více blížeji a hlouběji na tu hlubokou mozkovou stimulaci a zapomeňme na chvíli na rozhraní mozek, počítač a pojďme si říct o tom, jak se vyvíjely technologie v posledních dekádách právě pro hlubokou mozkovou stimulaci a snímání. Abychom si demonstrovali nějaké základní prvky těchto stimulátorů, tak já a jejich vlastně historický vývoj až do posledních úplně nejnovějších trendů, tak já si vypůjčím příklad pro léčbu neurologických onemocnění, který znám nejlépe, a to je příklad technologie, vývoje nové technologie pro léčbu epilepsie, kterou jsme používali u nás v laboratoři profesora Vorela na Mayo Clinic. A ukážu ten vývoj vlastně od základního preklinického vývoje testování na zvířatech až po nějaké nasazení těch technologií u lidí a vylepšení uživatelského rozhraní pro pacienty, kteří mají tyto implantabilní stimulátory. Ještě než začnu a pustím se do toho konkrétního příkladu nebo těch příkladů, tak bych chtěl jenom zmínit, že naše laboratoř na Mayo Clinic spolupracuje s několika českými institucemi. Ta spolupráce začala vybudováním ICRC centra v Brně a více než desetiletou spoluprácí se špičkovými inženýry a vědci a lékaři v Brně. V dnešní době je ta spolupráce rozšířená na více subjektů. Ještě předtím, než se pustíme do detailů, tak bych chtěl podotknout, že celým projektem jako stříbrná nit se táhne týmová spolupráce množství multioborových expertů. Samozřejmě v první řadě jsou to pacienti, ale od lékařů a vědců přes inženýry, techniky a projektové manažery, všechny tyto profese jsou velice důležité pro splnění cílů. Tak pojďme tedy už k našemu příkladu. Já si propůjčím pro naše příklady oblast epilepsie, velice závažného neurologického onemocnění, které je charakterizované opakujícími se nevyvolanými záchvaty. Ty záchvaty jsou často výsledkem změn v elektrické aktivitě mozku, které mohou ovlivnit různé části těla a můžou se projevovat širokým spektrem syndromů. Příčiny epilepsie mohou být různé, včetně genetických faktorů, poškození mozku způsobeného úrazem, infekčními onemocněními, mozkovým nádorem a podobně. Často se ty záchvaty dělí do několika kategorií podle toho, odkud a kam se v mozku šíří. Fokální záchvaty začínají v jedné části mozku, zatímco generalizované záchvaty potom se šíří a ovlivňují obě hemisféry mozku.
Symptomy epilepsie mohou zahrnovat dočasnou ztrátu vědomí, nekontrolované křeče, zvláštní pocity deja vu nebo pocity v břiše a mnoho, mnoho dalších problémů. Takhle vypadá příklad jednoho epileptického záchvatu, pokud nahráváme aktivitu v mozku. Tady v tom případě jsou to hypokampální kanály v oblasti hlubší tkání temporálního laloku v hypokampu. A vidíte, že k záchvatu dochází pouze na levé straně, to znamená, jedná se o ty fokální záchvaty epilepsie a zběžné normální mozkové aktivity v řádu desítek, stovek mikrovolt se najednou stává veliká bouře záchvatová, která má třeba i 1 a více milivoltů, špička. Epilepsie a prevalence epilepsie je kolem 1% lidské populace a je docela zajímavý fakt, že epilepsie se vyskytuje v podobné míře i u většiny větších zvířat, jako třeba psů, koček, prasat a podobně, takže tam je potom možné studovat různé metody i pomocí těchto dalších druhů větších zvířat. Epilepsie je složitá nemoc. Častým jevem při epilepsii je, že ty epileptické záchvaty jsou krátké a paroxysmální, mají třeba minutu a ti pacienti často žijí normálním životem a pak najednou jednou za týden, někdy častěji, někdy méně častěji, jednou dvakrát do roka mohou mít epileptický záchvat, který je může velice ohrozit. Ale epilepsie nejsou jenom záchvaty jako takové, všechny komplikace spojené se záchvaty, ale je to spousta dalších postranních efektů a komorbidit spojených s epilepsií. Pacienti často jsou ovlivňováni efekty vedlejšími účinky medikací, často trpí úzkostmi nebo strachem, depresí, mají paměťové problémy, nevolnosti a podobně. A první takovou linií boje v oblasti epilepsie v dnešní době po dlouhá desetiletí farmakoterapie a ty pacienti musí brát léky jednou, dvakrát, někdy třikrát denně, každý den a pak se dá říct, že ta epilepsie se dá u nich třeba nějakým způsobem kontrolovat. Ale asi 30% všech pacientů je odolný, mají epilepsii, která odolává této medikamentozní léčbě a proto dochází k další linii boje proti epilepsii a to je chirurgie mozku, kde se nejdříve zmapuje, odkud epilepsie pochází a vzniká, kam se šíří a pak se případně dochází k resekci těch regionů mozku, které epilepsii u daného pacienta způsobují. Ale 30% těchto případů, které by byly doporučeny na resekci mozku, jsou bohužel neproveditelné. A to je z toho důvodu, že ten původ epileptických záchvatů je v nějaké důležité části mozku. V nějaké části třeba alkventního kortexu, který je zodpovědný za řeč, jsou to řečová centra nebo senzomotorická centra, která jsou zodpovědná za oblasti vnímání pocitů a vykonávání pohybů. A tam samozřejmě nemůžeme tyto mozkové tkáně odebírat. Otázkou je tedy, co zbývá jako další alternativa léčby, jak vylepšit pacientům kvalitu jejich života. V takových případech, kdy nemůžeme odebrat mozkovou tkáň, která zodpovídá za vznik a udržování epileptických záchvatů, můžeme potom přistoupit ke zvažování technologického řešení pomocí elektrické stimulace mozku a implantátů pro stimulaci mozku. Ale ještě než k tomu může dojít, tak musíme nejdřív samozřejmě, nebo lékaři musí samozřejmě stanovit, jakým způsobem, odkud ty epileptické záchvaty a ta epilepsie vzniká u daných pacientů. Tady vidíte takový malinký grafický příklad toho, jak takové monitorování probíhá. Dochází k implantaci dočasných elektrod do hlubokých částí mozku nebo na povrchu kortikálních míst. To dělají neurochirurgové spolu s neurologií a epileptology. Určí a implantují elektrody do míst, které jsou předtím vytipované pomocí neinvazivního monitorování. A toho pacienta potom sledují několik dnů v nemocnici, v lékařském zařízení pod 24/7 hodinovým monitoringem.
To je z toho důvodu, aby se zjistilo správné místo, odkud ta epilepsie pochází, případně došlo k resekci tkáně toho mozku, anebo k určení správného cíle zavedení elektrod pro mozkovou stimulaci. Tady na tom obrázku, na tom schématu dole vidíte dva různé typy elektrod, které se používají. Jednak jsou to páskové nebo gridové elektrody, to jsou takové terčíky elektrodové, anebo jsou to tyto hloubkové stereo EEG elektrody, které se zavádějí do hlubších cílů mozku. Tady potom vidíte magnetickou rezonanci snímku zavedení těch elektrod a registraci vlastně těch elektrod se potom provádí pomocí toho. Tohle je jenom ukázka, aby se si dokázali představit, jakým způsobem se ty elektrody zavádí, že se vyvrtá taková dírka vlastně do lebky a zavede se ta elektroda přesně pomocí speciálních targetovacích zařízení. Neurochirurg určí jen trajektorie těch elektrod, se potom zavedou dolů do těch oblastí, kde je potřeba. No a ten pacient potom leží několik dní v nemocnici, má na sobě v podstatě zavázanou hlavu, ze které mu vede řada svazků kabelů do nahrávacích zařízení a monitoruje se, odkud ty záchvaty vlastně vznikají. Ještě předtím, než se dostaneme k elektrickým stimulátorům mozku, tak bych rád uvedl dvě technologie trošku odlišné. První tou technologií je stimulátor vagálního nervu, který se implantuje pod klíček a má elektrodu připojenou na vagální nerv, jak vidíte tady na obrázku. Tam to je poměrně rozšířená terapie ve světě i v Evropě. Dochází k redukci frekvence záchvatů, málo dochází k úplnému vyléčení, ale po 4 letech asi 60% pacientů má výrazně sníženou frekvenci záchvatů. Další takovou technologií, která se zkoumala, která se dnes už nepoužívá, bylo zařízení pro predikci záchvatů, to znamená, pokud nemohu stimulovat mozek, ale můžu použít nějaký implantát, který snímá signály z mozku, tak můžu tyto signály využít a pokusit se predikovat záchvaty ještě dříve, než nastanou, a potom udělat třeba nějaké varování pacientovi nebo tomu terapeutickému týmu kolem pacienta, a případně můžu indikovat pacientovi, aby si vzal silnější medikaci ten den a podobně. No a teď se tedy dostáváme ke stimulátorům mozku, to znamená, jaké máme v současné době schválené terapie pro elektrickou stimulaci mozku pro epilepsii. Je to firma Medtronic, která má ověřenou Santé stimulaci, což je vysokofrekvenční stimulace předního jádra talamu dvěma elektrodami. Vidíte, ten stimulátor zase má zavedeny elektrody hloubkové v mozku, v nějakých centrech toho předního jádra talamu, tedy tady v tom případě, a stimulátor potom je umístěn pod klíčkem, ty elektrody vedou, jsou tunelovány za sternokleidom a stoidem, krkem vlastně až nahoru, tak aby byly připojeny do těch míst mozku. Potom je to stimulace firmy NeuroPace, což je vlastně první responsivní stimulace pro léčbu epilepsie, kde jsou elektrody umístěny v určitých částech mozku, třeba tady v tomto případě na schématu na kortexu, a potom stimulační elektrody umístěny v hypokampu. To zařízení se snaží vlastně snímat a detekovat záchvaty a v případě záchvatů potom stimulovat. Ono se tedy potom v praxi ukázalo, že to zařízení stimuluje třeba 1000x za den a že vlastně stimuluje i na spoustu nezáchvatových částí, ale ta terapie jako taková je velice úspěšná, používaná ve Spojených státech, v Evropě tuším je schválená pouze ta Santé stimulace. Tady vidíte úspěšnost té stimulace. Santé zase velice snižuje, redukuje frekvenci záchvatů, ale velice málo dochází k tomu, že by pacienti byli úplně bez záchvatů. Tady po 6 měsících u Santé to bylo 16%, u RNS to bylo asi 13%. Ale obě ty terapie snižují počty záchvatů, používají se velice často. Potom ještě úplně nový stimulátor, který byl založený na těch starých stimulátorech Santé od Medtronicu. Zase jedná se o stejnou terapii předního jádra talamu, ale ten stimulátor už je nový, má nové technické možnosti, může docházet k dobíjení baterie a má nějaké snímací možnosti, takže výrazně potom vylepšuje terapeutické možnosti pro ten tým epileptologů.
Tak jak vypadá taková elektroda hloubkové mozkové stimulace a jak vypadá, jak vypadají typické parametry té stimulace. Pojďme se podívat tady na tom slajdu. Vidíte zhruba, jak vypadá ta elektroda. Ona je dlouhá několik centimetrů, 50 třeba centimetrů dlouhá elektroda. A ten konec té elektrody, který je potom zaveden v tom mozku, má nějaké cylindrické kontakty. Typicky u těch santé elektrod, tohle je třeba elektroda od Medtroniku. Jsou to čtyři kontakty, které mají nějaký průměr a nějakou vzdálenost od sebe. Těch elektrod je několik typů. Tady vlevo vidíte klasické takové rozmístění jednoho toho typu, kdy ta délka kontaktu a vzdálenost mezi těma kontakty je 1,5 mm. A to je potom důležité pro výpočet celkového náboje, který je doručen do mozku pomocí buď to proudové nebo napěťové stimulace. Často tady ten konektor je potom větší, ten se připojuje na takovou redukci elektrodovou, kde dvě elektrody se svedou do jednoho kabelu a ten potom se připojuje na ten stimulátor dole. Vidíte tady nějaké základní parametry těch elektrodových vodičů, že jsou menší, mají menší rezistanci, menší odpor než 100 ohmů, zhruba typická délka a průměr těch elektrod, který je taky důležitý. No a jak vypadá proud stimulační tady u těch typů stimulace? Často buď je to bifázická obdélníková vlna, vždycky musí dojít k vyrovnání náboje tak, aby měl nulovou stejnosměrnou složku a často k tomu vyrovnání náboje dochází tak, že se dělá nesymetricky, aby docházelo na katodě ke stimulační fázi toho proudu a potom dál se během se vyrovná vlastně plocha pod křivkou tím, že je menší amplituda na té anodické části a ta plocha pod křivkou je potom stejná jak negativní, jak pozitivní a střední hodnota je nulová. Tady to je takový atypický puls, obdélníkový. Tenhle ten alternativní stimulační mod vymyslel pan Lilly v první polovině minulého století. A kromě toho bifázického on prosazoval tenhle ten účinnější monofázický stimulační mod. A od té doby se tomu říká Lilly puls. Takové klasické stimulační parametry v dnešní době buď to existují varianty current nebo voltage clamp, to znamená, že dochází ke stimulaci proudovým zdrojem nebo napěťovým zdrojem. Ty proudové zdroje jsou typicky v miliampérech, třeba 3 miliampéry, často méně než třeba 10 miliampérů na katodu proudem. A nebo potom třeba ve voltech, pokud dochází ke stimulaci těmi napěťovými stimulátory. Šířka těch pulzů je v řádu desítek až stovek mikrosekund, typicky třeba 90-100 mikrosekund, frekvence 2 až 250 Hz a většinou maximální dovolená hustota náboje, která může protéct na tu jednu fázi stimulační, je pod 25 až 30 mikrokulombů na centimetr čtvereční. Bych chtěl ještě zmínit úplně nové systémy, které jsou velice podobné těm předchozím schváleným terapiím a akorát nedoručí žádnou stimulaci, ale dokáží dlouhodobě monitorovat ty pacienty. Jedná se o subkutální systémy, kde ty elektrody nejsou zavedeny v mozku, ale jsou zavedeny pouze pod kůží. Jeden takový systém je australský Epiminder profesora Cooka z Melbourne. A druhý takový systém je od dánské firmy UniG. Tady vidíte zhruba, jak vypadá ta elektroda, která má pouze dva kontakty. Tady vidíte signály snímané z těch kontaktů. A potom ten pacient má tu elektrodu plně implantovanou s celým tím snímacím zařízením pod kůží. A často je to vlastně magneticky propojené s cívkou, která dodává energii, aby to zařízení mohlo fungovat a zároveň snímá signály, které se potom snímají na nějaké externí zařízení, tady v tom případě to vidíte vpravo dole. No a tyto systémy umožňují 24/7 hodinový monitoring vlastně pacientů dlouhodobě a umožňují lepší třeba diagnostiku a adaptaci medikamentózní terapie
lékařům, i když neumožňují elektrickou stimulaci, tak si myslím, že mají velký potenciál do budoucnosti a v současné době se zkoumají a začínají se nasazovat do praxe. A ještě než půjdeme dál v dnešní přednášce, pojďme si připomenout technologie, které se zkoumají teď a objevují v porovnání s tím, co je v praxi zavedeno. To znamená, tady bych to opět zasadil do kontextu těch technologií, které jste právě viděli, do kontextu stimulátorů mozku pro epilepsii. To je třeba RNS nebo Santel od Metoniku. A potom v porovnání s technologií Neuralink, která je zprvu zaměřena na oblast BCI pacientů bez možnosti pohybu. Tady vidíte implantabilní zařízení, která jsou schopná stimulovat na jedné straně, to jsou ty epileptické, dlouhou dobu a poskytovat základní snímání a signál a mohou také být plně implantována. A můžete je porovnat se zařízením, které potřebuje stále napájení a bezdrátovou konektivitu v blízkosti implantátu, ale zase dokáže snímat velké množství dat s velkou hustotou. To vidíte tady těch 1024 elektrod. Každoposud jsme si ukázali, vlastně rozlišili jsme BCI technologie od technologií hloubkové stimulace, ukazovali jsme si typy nasazených a schválených stimulátorů mozku, ukazovali jsme si, jak vypadají stimulační proudy, jak vypadají elektrody, jaké jsou nové směry v dlouhodobém monitoringu pacientů. Ale vlastně jsme se nedotkli důležitého tématu a to je téma, které se týká jakékoliv léčby epilepsie, ať je to medikamentózní nebo elektrickou stimulací mozku, ale základní objektivní míra, jak posuzujeme kvalitu té stimulace, je frekvence záchvatů těch pacientů. Ale jak zjišťujeme frekvenci těch záchvatů v současné době? Lékaři to zjišťují tak, že na pohovoru s pacientem, který může být jednou za půl roku, za rok, se ho zeptají, jak se má, jak často má záchvaty. No a klasická situace, já kdybych přišel doktorovi a doktor se mě zeptal, jak se mám, tak si nejspíš nejvíc pamatuju poslední měsíc, jsem ovlivněn nejvíc událostmi posledního měsíce, ale určitě bych nedal dohromady, co se mi stalo před rokem a podobně. To je velký problém u epilepsie a právě u monitorování kvality léčby a podobně, protože často vlastně ten lékař tu terapii adaptuje na základě vlastně subjektivních informací od pacienta anebo od blízkých pacienta, třeba rodičů, pokud jsou to třeba epileptické děti a podobně. A tady vidíte, jak takové reportování vypadá. Na obou obrázcích máte vždycky ukázáno na X-ové ose, kolik záchvatů reportuje pacient. A na Y-ové ose pak vidíte, kolik záchvatů je zaznamenáno nějakými dlouhodobými monitorovacími zařízeními. Tenhle ten první graf vlevo, ten nám ukazuje data ze studie Neurovista, kde bylo implantováno 15 pacientů po dobu několika měsíců a takovýmhle způsobem se vlastně dalo porovnat reportování pacientů versus reportování záchvatů pomocí automatu, který automaticky analyzoval EEG snímané z mozku. Tady vidíte, že existují takové dva typy, základní typy pacientů, to znamená buď to ti, kteří reportují více, anebo ti, kteří reportují méně záchvatů. A daleko víc pacientů je samozřejmě těch, kteří o svých záchvatech nevědí a potom nereportují ty záchvaty, ale záchvaty mají. Ideální případ je samozřejmě v tomto případě 45 stupňů. Tady to jsou data z naší studie, která ukazuje vlastně podobné informace, kde ideální samozřejmě přímka je tato čárkovaná přímka 45 stupňů, ale většina našich pacientů o svých záchvatech neví. Reportují velice malé množství záchvatů versus reálný počet záchvatů. A to je samozřejmě velká limitace současných technologií pro léčbu epilepsie a určitě si všichni teď klademe otázku, jak, co teda můžeme udělat dále, jak teda můžeme pomoci našim pacientům, jakým směrem máme jít ve vývoji nových zařízení pro léčbu epilepsie. Tak pojďme si jako inženýři zadefinovat náš use case a cíle, který bychom chtěli dosáhnout s naším novým zařízením, pokud bychom nějaké stavěli.
Víme současné limitace, kterými jsou špatný deník záchvatů, který nám reportují pacienti, to znamená, určitě bychom chtěli zlepšit přesnost odhadování toho, jak na tom pacienti jsou a kolik mají záchvatů. Potom další věc je poměrně limitované typy stimulace u těch současných zařízení. Já jsem vlastně ukazoval dva typy pulzu, kterými může stimulovat, takže určitě je veliký prostor pro zlepšování různých typů stimulací pomocí synových vln a podobně. A jak tuto stimulaci budeme řídit, to znamená metody closed loop stimulace, optimalizace, adaptabilní stimulace a podobně. No a v neposlední řadě to je velice limitované nebo téměř žádné snímací schopnosti a analytické schopnosti současných technologií, které bychom mohli využít k tomu, abychom lékaře daleko lépe informovali o stavu pacienta. No a další takovým žhavým prvkem, který bych tady uvedl, nebo důležitým aspektem je, že v dnešní době bychom mohli využít spoustu třeba mobilních zařízení na sledování těch pacientů a tyto zařízení bychom chtěli samozřejmě mít synchronizované s informacemi z těch stimulátorů mozku. A tam potom záleží hodně na časové synchronizaci mezi různými typy zařízení, to znamená, jak víme, že čas na hodinkách je stejný jako čas v mozkovém stimulátoru a třeba jedna minutová událost záchvatu odpovídá nějakému akcelerometrickému průběhu akcelerometrického signálu, který zaznamenáme třeba na nějakých hodinkách nebo na nějakých takovýchto technologiích typu wearables. Tak a pokud vezmeme tyto informace jako vstup k navržení nového systému pro léčbu epilepsie, mohli bychom si představit systém, který má nějaký implantabilní stimulátor, který samozřejmě doručuje terapii do určitých center mozku, ale také snímá. A snímá ty data a posílá nám je přes nějakou technologii do analytického zařízení, které může být distribuované, kde můžeme vypočítávat různé informace z těchto dat a těmi informacemi potom zpětně řídit terapii. Ale také bychom byli rádi, abychom mohli ten systém integrovat s nějakými mobilními zařízeními, kde ten pacient by mohl například zodpovídat nějaké dotazníky ohledně nálady, spánku, jak se cítí a podobně. Nebo třeba spouštět dotazníky na základě mozkových signálů, to znamená v případě třeba epileptických záchvatů se přímo pacienta ptát, jak se cítí a zjistit, jestli vůbec může odpovídat. Jestli je kognitivně normální, jestli si pamatuje v průběhu záchvatu a podobně. No a to nám umožní samozřejmě najít úplně jiné přístupy k léčbě epilepsie, případně vylepšit současné přístupy léčby epilepsie. Celé nám to umožní sbírat obrovská a hodnotit obrovská data z toho pacienta, která nám samozřejmě ve finále, doufejme, umožní zlepšit tu současnou terapii. No jak by mohl takový systém vypadat? Máme zase opět malinký sketch pacienta, který má implantabilní zařízení, data streamovaná na cloud pacientský a stejný cloud, který vidí lékaři a technici, celý inženýrský tým, může se na to podívat v různých náhledech, může vidět nějaké hrubé obrysy těch dat, jak má ten pacient zaplou stimulaci nebo vyplou stimulaci, jaké parametry stimulace a podobně, ale může také ten tým vidět nějaké dlouhodobé časové záznamy dat ve smyslu, kolik dat bylo nastreamováno do toho cloudu, kde jsou nějaké datové pakety, které chybí a podobně. No a nebo potom se může ten tým, lékař či inženýři, koukat na detailnější data a mít nástroje, jak vidět EG. Tady vidíte EG ze stimulačního kanálu, to jsou takové ty stimulační špičky. A vidíte, že si ten lékař může vybrat určitou část těch dat a udělat nějakou transformaci. Tady vidíte FFT z této části dat, které je provedené, nebo si ty data zobrazit třeba ve spektrogramu. No a potom samozřejmě nějaké možnosti ještě daleko sofistikovanější analýzy dat, kde si ten lékař zase může zobrazit ta daná data a signály, které vidíte tady. Z těch signálů zase může vidět nějakou spektrální analýzu, ale může třeba vidět náhled
toho pacienta na videu, pokud jsou to data třeba z jednotky intenzivní péče nebo podobně, ale může si také z těch dat vyextraktovat nějaké příznaky a vidět změny těch příznaků za určité období. Tady vidíte kolísání spektrálních výkonových hustot třeba v průběhu noci, tady vidíte to stejné zobrazené ve spektrogramu a vidíte, jak dochází k takovému kolísání těch spektrálních výkonových hustot na různých frekvencích v průběhu noci. No a můžete si pak ty příznaky třeba zobrazit v nějaké v jiné transformaci. Tady vidíte první tři dimenze PCA transformace z těchto příznaků. No a to všechno jsou nástroje, které by tomu lékaři pomohly lépe uzavřít tu smyčku mezi zařízením a pacientem a lékařem a optimalizovat tu danou terapii pro každého pacienta individuálně. No, my jsme takovou platformu navrhovali pomocí různých nástrojů a využili jsme k tomu implantabilní zařízení firmy Medtronic, které bylo pouze pro výzkumné účely a byla to limitovaná edice. Tady na tom obrázku vidíte, jakým způsobem, jaké komponenty toho systému ten pacient má. Tady to je samozřejmě implantabilní stimulátor, ale potom ten systém běžel na programovém rozhraní ve Windows, takže ty pacienti měli tablety se systémem Windows. Mezitím zprostředkovala komunikaci anténa, která převáděla komunikaci ze 400 MHz pásma do Bluetooth protokolu a do tabletu. No a potom samozřejmě jsme chtěli využít daleko lepší mobilnější technologie a snímat i více dat z pacienta, nějaké lepší dotazníky pro toho pacienta, takže jsme vyvinuli technologii, která k tomu připoje telefon a chytré hodinky, které potom dál snímali více dat, například třeba z Apple Health Kitu a podobně. A to všechno je technologický systém, který má implantabilní zařízení. My jsme ho navrhovali, aby se dokázal spárovat s budoucími zařízeními, to znamená, dá se do toho připojit jakékoliv další jiné zařízení. Je to škálovatelné, to znamená, dá se to používat na mnoho studií, více zařízení, více subjektů a podobně. Samozřejmě musí být HIPAA compliant, GDPR compliant v Evropě, že? A samozřejmě pokud chceme pracovat s nějakými daty přesnějšími z telefonů, z hodinek, z HealthKitu a synchronizovat to s mozkovými daty, tak potřebujeme nějakou dobrou synchronizaci. My, když jsme ten systém designovali, tak jsme v průběhu testování a nějakých studií narazili na určité limitace s těmi mobilními technologiemi a proto jsme byli nuceni jít ještě o krok dál a zkusit vymyslet zařízení, které nebude limitováno současnými mobilními technologiemi, ale bude umožňovat nějaké základní úlohy naprosto nezávislé a kontrolovatelně prováděné studijním týmem. A vyvinuli jsme zařízení, kterému říkáme Brazeline Edge Computing Device, které se v podstatě připojuje na telefon, ale umožňuje nám dělat nějaké funkce nezávisle na telefonu. To znamená klasicky, pokud nám telefon, jako třeba Apple telefon, nedovolí nějaké dlouhodobé monitorování průběhu aplikací, která je v backgroundu, tak my můžeme nějaké ty tásky dělat na tom Edge deviceu a můžeme třeba se ptát pacienta nebo monitorovat stav pacienta nezávisle na tom telefonu přímo ještě v blízkosti pacienta, ještě předtím, než dojde k poslání dat na cloud. Nebo v tom zařízení můžeme dělat nějaké základní chytřejší analytické úlohy, které nejsme schopni dělat v tom implantabilním zařízení. Pokud ten implantát má nějaké možnosti, třeba detektorů a podobně, tak většinou v dnešní době budou velice omezené, ale toto zařízení už nám potom umožní dělat nějaké sofistikovanější výpočetní úlohy. My jsme ten takto navržený systém již testovali na dvou úlohách v epilepsii. Obě dvě museli projít schválením americké FDA. A dále jsme ten systém vyvinuli také pro aplikace mimo epilepsii, pro třeba monitorování léčbu třesu nebo migrén, nebo monitorování nálady
paměti a spánku. První ten aplikační příklad byla studie profesora Vorela, kde hlavními cíly té studie bylo sledovat adverse eventy, neočekávané události během klasické santé stimulace a také zhodnotit dlouhodobé kontinuální vlastně snímání signálu během té ANT stimulace, santé stimulace a to sledování signálu v talamu a v hypokampu a to vše u lidských subjektů. Také cílem bylo samozřejmě sledování nějakých biomarkerů, které se používají v epilepsii jiných než jenom záchvatů. No a samozřejmě se hodnotily výsledky stimulace a jaké různé druhy stimulace, jakým způsobem ovlivňují výsledky u těchto pacientů. Pojďme se teď společně podívat na design naší studie. Tady na tomto obrázku vidíte snímek z magnetické rezonance, segmentace jednotlivých částí mozku a elektrody. Pro každého pacienta je to jiná barva elektrody a vidíte, jak jsou zavedeny v předním jádru talamu a v hypokampech. Tady je takový schematický sketch na obrázku a těch stejných elektrod hypokampálních a ANT. No a samozřejmě máme naše implantabilní zařízení, které streamuje data přes tablet do nějakého cloudového systému a ten umožňuje potom review těch dat a případnou optimalizaci té terapie dále. No a když potom to zařízení funguje, implantáme v pacientech a streamujeme data z pacientů 23 hodin denně 7 dnů v týdnu, tak potom můžeme analyzovat ty záznamy EEG dat. Tady vidíte takový záznam EEG dat na obrázku C, na panelu C. Vidíte zhruba, jak vysoká je amplituda těch signálů u těch epileptiformních mezizáchvatových aktivit. To jsou třeba i půlky až 1 mV. No a potom z těchto dat my můžeme nějakým způsobem analyzovat tu aktivitu, takže my používáme detektor kolegy Janči pro odhalení těch interiktálních výbojů epileptiformních. Tady vidíte ukázku toho, jak to vypadá v přiblíženém měřítku, tady vidíte dvousekundovou osu. No a nebo pak máme náš detektor na detekci záchvatu, který jsme postavili s LSTem neuronové sítě, který potom detekuje záchvaty epileptické automaticky a tady vidíte takový příklad hypokampálního záchvatu, jak začíná z normální aktivity s většenými výboji a potom rychlou frekvenční aktivitou, která přechází do pomalejší vysokoamplitudové aktivity. No a dál, co s těmi daty můžeme udělat, je, že můžeme použít tato EEG data a z těch dat naučit spánkový klasifikátor, to dělal kolega Miewald, který automatizoval spánkovou klasifikaci těchto dat a můžeme potom analyzovat profily těch pacientů, jak spí. Tady vidíte hypnogram pacienta z takové jedné noci, měřítko 1 hodina. Vidíte, jak ten pacient postupně prochází spánkovými fázemi v průběhu noci. Má několik cyklů, 4 až 5 cyklů typicky. Tady vidíte nahoře potom zobrazení frekvenční analýzy těch dat a zhruba jak se mění výkonová spektrální hustota v nízkých frekvencích v průběhu těch hlubších spánkových fází. Tady můžete podívat, je tam v podstatě vidět ty cykly nějakým způsobem také i vizuálně opticky. No a dál tady potom vidíte typicky, jak jsme dělali paměťové úlohy, že pacientu byl prezentován na tabletu nějaký seznam slov, který se musel zapamatovat a potom byl distrahován matematicky, k tomu se dostaneme za chvíli a pak si ty slova musel vybavovat. No, ta studie celá byla designovaná tak, že před implantací, 3 měsíce před implantací, která nastávala zde, vedl pacient denník svých záchvatů, aby jsme věděli, jak často má záchvaty. No a potom měsíc po implantaci nedocházelo k žádné stimulaci a od měsíce po implantaci jsme začali stimulovat nejprve standardní santé fázickou vysokofrekvenční stimulací 145 Hz. Vždycky docházelo k minutě stimulace 5 minutám pauzy v takových cyklech. No a pokud tato stimulace vysokofrekvenční nebyla účinná, tak jsme přistoupili k nízkofrekvenční stimulaci a to jsme stimulovali buď 2 nebo 7 Hz. No a když se podíváme na současné výsledky té studie, kdy jsme 5 pacientů implantovaných tímto systémem
monitorovali po dobu několika let každého pacienta. A podotýkám, že jsme získávali zhruba 63 až 78 % dat z každého pacienta za den. Tak jsme mohli zrekonstruovat ten graf, který jsem už jednou dnes ukazoval. To znamená podívat se na to, jak pacienti reportují tady na Xové ose versus kolik jsme schopni elektrografických záchvatů získat z těch dat my. A vidíte, že valná většina pacientů podreportovává, to znamená, buď to si není vědoma, nebo vůbec ani nevnímá záchvaty, které v tom mozku jsou. Měli jsme tady jednoho pacienta, to bylo zajímavé, u kterého bylo naopak velice přesné to reportování. A tam se ukázalo, že za doby covidu toho pacienta byl manžel, který byl doma a pracoval z domova a všechny ty záchvaty v podstatě značil za svoji manželku, která o těch záchvatech vůbec nevěděla. Kdyby byla sama, tak by nedokázala označit ani jeden, nebo velice málo, ale její manžel je značil všechny velice dobře. No a když se potom podíváme, jak vypadají ty záchvaty před implantací a v průběhu to nestimulační období nízkofrekvenční versus vysokofrekvenční stimulace, tak vidíme podobnou křivku změny oproti baselineu, kdy obě, jak ta nízkofrekvenční, tak ta vysokofrekvenční stimulace snižuje nějakým způsobem výrazně frekvenci těch záchvatů, co se týká pacientsky reportovaných záchvatů. Tato data s vysokou hustotou nám umožnila pozorovat zajímavé jevy u této kohorty pacientů se epilepsií spánkového laloku. Například, když se podíváme, jaké je rozložení přes den výskytu epileptické aktivity záchvatů a epileptické mimozáchvatové aktivity, kterou bychom charakterizovali jako frekvenci epileptických výbojů, dejme tomu za hodinu, tak vidíme, že většina těch záchvatů, ta je kreslená oranžovou barvou, se děje dost často v bimodálním rozložení v průběhu dne. Tady vidíte, že pacient vstane v poledne, 6 odpoledne až do půlnoci, než jde spát, a tady nějaká frekvence záchvatů, která s pravděpodobností větší se děje někdy kolem poledního, poté co vstane ráno, a potom někdy hodně pozdě večer předtím, než jde spát. Zatímco ta nezáchvatová aktivita je daleko častější v období nesnového spánku. To je ta modrá linie. Tady vidíte vždycky pacient 1, 2 a podobně. Když si ta data segregujeme do nějakých boxplotů, tak vidíme zase tady nahrané záchvaty v období během bdění, v průběhu dne, třeba za rok nahrávání dat pacienta, daleko větší průměr záchvatů v průběhu dne, téměř žádné záchvaty v noci. No a naopak, na rozdíl proti tomu, když se podíváme na ty epileptické výboje, tak vidíme, že v průběhu dne v průměru je daleko menší frekvence těch výbojů za hodinu versus tady v průběhu nočního nesnového spánku. No a když se potom podíváme, jak vypadají záchvaty a nezáchvatové epileptické aktivity v den, ve bdění versus ve spánku a v daném modu stimulace, když porovnáme nízkofrekvenční stimulaci versus vysokofrekvenční, tak potom vidíme, že u té nízkofrekvenční stimulace ten počet záchvatů v bdění je nižší než tady u té kohorty pacientů, než té vysokofrekvenční standardní santé stimulace. V noci to není takový rozdíl, protože v noci ty pacienti nemají tolik záchvatů, jak jsem ukázal na minulém snímku. Když se podíváme na tu epileptiformní aktivitu nezáchvatovou, tak také vidíme, že ta nízkofrekvenční je trošičku nižší ve bdění
než u té vysokofrekvenční stimulace. No a tady se můžeme koukat i na tu noční aktivitu, která je trošičku větší přes ten nespánkový, nesnový spánek, kde vidíme, že ta aktivita zase u té nízkofrekvenční stimulace je trošičku nižší než u té vysokofrekvenční. To jsou všechno zajímavé pohledy, které doposud nebyly známé, a uvidíme, jestli nám to nějakým způsobem pomůže optimalizovat a individualizovat stimulaci a terapii stimulací u našich epileptických pacientů. Dalším důkazem té účinnosti té nízkofrekvenční stimulace je práce doktora Grega z našeho týmu, který se koukal dlouhodobě na ta data. A když se podíváte tady na tom horním obrázku, zagregoval data z těch záchvatových stavů, to jsou ty tečky, červené tečky, tady, a nakreslil je na denní průměr těch nezáchvatových, frekvence těch nezáchvatových epileptiformních aktivit, to vidíte tady v té oranžové lince, která byla udělaná potom jako průměr z hodinových frekvencí těch epileptiformních aktivit, které byly detekovány detektorem kolegy Janči. No a když se podíváte, tak vidíte, že ty záchvaty nějakým způsobem trošičku víc připomínají nebo nabízejí možnost toho, že by mohly vznikat v té úvrati té náběžné hrany a špíku těch denních průměrů. A samozřejmě tohle ty data jsou dělané filtrem, který nerespektuje úplně necestování v čase, to znamená, je to trošičku zkreslené a je možné, že nějaká část toho okna z budoucna se nám projevuje na prokreslení toho průměru sem, takže není to úplně berná mince. Nicméně, když on potom ty data vzal a podíval se, jakým způsobem se mění ta aktivita mezi záchvaty, ta epileptiformní aktivita mezi záchvaty v průběhu různých stimulací, tak zjistil, že ona má poměrně velký výkon v nějakých periodách, má nějaké fáze, které, když si rozkreslíme do periodogramu, tak vidíme, že se opakuje v denních cyklech, to už jsem ukazoval, ale potom dál se opakuje ještě v nějakých delších cyklech, sedmidenních a vícedenních, měsíčních a podobně. U každého pacienta samozřejmě jiné. No a když si je potom překreslíme do toho spektrogramu nebo periodogramu tady, tak potom vidíme, že ve chvíli, kdy se začne stimulovat, tak se zásadně to spektrum té epileptiformní aktivity změní a ona ubyde. Ona ubyde a je to vidět i tady, toto je ta původní aktivita, ta šedivá, a ta červená je potom po započetí stimulace. Takže vidíte, že ty výkony v těch jednotlivých fázích těch píků se snížily. Takže to je další zajímavý vlastně přístup na to, jak hodnotit ta data dlouhodobě a podívat se na ně dlouhodobě a zjišťovat, jestli zapnutí té stimulace, tady v tom případě to byla stimulace předního talamu, jestli pomáhá, funguje a třeba zmírňuje, když ne třeba frekvenci záchvatů, tak ale i tu mezizáchvatovou patologickou aktivitu mozku. No a jak už jsem zmínil, tak spánek je samozřejmě důležitý v epilepsii. Není úplně moc dobře známé, jak moc epilepsie ovlivňuje spánek a spánek ovlivňuje epilepsii. Je to takový trošku začarovaný kruh. A samozřejmě do toho pak vstupují další faktory. Pokud člověk špatně spí, je dobře známé, že to může spánková deprivace, že může provokovat záchvaty. A naopak je zajímavé dívat se, co se děje se spánkem třeba po záchvatech a podobně, ale to je na trošku větší, na jiné téma, na trošku delší přednášku. Ale proč na toto téma tady narážím, je, že s takovými dlouhodobými daty, které jsme měli k dispozici, můžete začít sledovat, jak jednotlivá stimulace ovlivňuje nebo neovlivňuje
spánek u pacienta. Takže když nazbíráte velké množství dnů a týdnů spánku pacienta v každé té fázi stimulace, tak se můžete potom samozřejmě zpětně koukat na to, jak se ten spánek mění. A když vezmeme nějaké hrubé parametry spánku, jako v tomto případě je to trvání spánku, podíváme se na ta data, tak když nestimulujeme, tak my jsme viděli, že v podstatě za průběhu jakékoliv stimulace vůbec se nemění délka spánku. To znamená v průměru, jak ten člověk chodí samozřejmě spát a vstává v jiné hodiny, tak ale v součtu celkově leží a spí v té posteli zhruba stejně dlouhou dobu. Co se ale mění, tady smažu trošičku, jsem tady nakreslil, aby mi to tady nekolidovalo. Co se ale mění, je délka spánku v noci, kdy ten pacient stráví ve bdění. To znamená, on usne a několikrát za noc se probudí a v tom probuzení tráví určitou dobu. A my jsme v těchto datech na našich pacientech zjistili, že by při vysokofrekvenční stimulaci ty pacienti daleko častěji se budí a zůstávají daleko déle vzbuzení oproti nízkofrekvenční stimulaci. Je tam jenom velmi malý rozdíl mezi nestimulací a nízkofrekvenční stimulací. Tak opět si to tady umažu. No a když se podíváme oproti bdění, když se podíváme na spánkové fáze, tak když sečteme spánkové fáze nesnového a snového spánku, tak vidíme, že v průběhu zase vysokofrekvenční stimulace délka těchto fází v součtu přes noc nám ubývá. To znamená, z klasické jednoduché rovnice délka celkového spánku zůstává stejná, ale přibývá nám daleko více čas, kdy ten pacient se zbudil a méně času vlastně spí v průběhu té noci. A to jsou zajímavá zjištění a data, která samozřejmě nejsou primární pro epilepsii, ale pokud vidíme, že nízkofrekvenční stimulace nám ovlivňuje frekvenci záchvatů podobně jako vysokofrekvenční stimulace, tak samozřejmě má cenu se koukat na další aspekty života toho pacienta. A pokud vidíme, že jeden mod stimulace nám třeba vylepšuje spánek nebo výrazně nezhoršuje spánek, tak asi má smysl zapojit spíše tu stimulaci pro toho daného pacienta, která mu více vyhovuje a ten pacient dokáže lépe spát, nebo alespoň standardně spát jako dříve bez stimulace. Tak já jsem doposud popisoval vlastně pasivní snímání signálu z mozku dlouhodobé, ale pasivní. Ale teď vám chci ukázat ještě další přístup, a to je přístup, kdy můžeme aktivně ten mozek testovat. Tady v tom případě aktivně myslím tím to, že doručujeme nějaký elektrický proud, stimulujeme něco v tom mozku a snímáme potom nějakou odpověď. Typicky by to byly evokované potenciály třeba, k tomu se dostaneme dál, ale můžeme třeba také snímat, jak se mění impedance mezi elektrodami toho systému. A tento systém měřící nám to umožňuje. To znamená, tady zase vidíte zapojení toho systému těch elektrod, targetování v hypokampu v předním jádru talamu, to se nic nezměnilo. Snímáme dál EEG data, to je pořád stejné, tak jak jsem to ukazoval, detekujeme mezi záchvatovou aktivitu, detekujeme záchvaty, to je vše stejné, ale mimo to jsme schopni ještě měřit impedanci mezi jednotlivými pány elektrod a sledovat, jak ta impedance osciluje. Tady vidíte, že tam nějaké oscilace jsou, tady vidíte, že to je v řádu třeba měsíců a roku a že ty oscilace jsou poměrně veliké. No a když se na to podíváme více zblízka, třeba v průběhu denního cyklu, tak si můžeme všimnout, že během spánku se něco děje, něco zásadního. Obvykle to je tak, že v průběhu dne, když se probudíme, tak ta impedance je nejmenší a v průběhu dne postupně vzrůstá. To se dá vysvětlit tím, že dochází vlastně během práce těch neuronů k jejich vlastně zvětšování té masy neuronů a těch propojení. A potom v průběhu noci vidíme, že ta impedance klesá a nejvíce ona klesá, co je zajímavé, v těch
nesnových fázích spánku. Jo, tady se podíváte v těch non-REM fázích. No a v průběhu noci ta impedance postupně klesne na nějakou hodnotu a druhý den zase v průběhu dne vzrůstá. No a naše hypotéza je taková, že dochází k čištění a prořezávání toho mozku, zvětšuje se extracelulární matice, je tam daleko více mozkomíšního moku v průběhu právě těch hlubokých fázích spánku a podobně. A to samozřejmě znamená, že víc jontů pluje mezi těmi elektrodami mimo ty buňky a to snižuje tu impedanci, kterou my tady měříme. Důležitá informace je, že ta impedance se musí měřit nějakým proudem, který neexcituje ty neurony. To znamená, tady typicky to jsou nějaké stovky mikroamperů. Další zajímavý mod aktivního vlastně snímání z toho mozku je, že vy použijete dostatečně veliký proud, který naopak depolarizuje ty neuronové tkáně a v nějaké další části mozku jste schopen měřit odezvu, čili měříte síťový efekt té depolarizace tkáně, což má velký význam ve chvíli, kdy chcete zjistit, jestli ta stimulace může mít nějaký terapeutický přínos, tak asi bychom chtěli co největší odezvu od té stimulace v té dané lokalitě. Zase máme tady nějakou platformu, kde můžeme dlouhodobě monitorovat. My jsme to tedy testovali na tom bifázickém LilyPulse stimulačním impulzu. Měli jsme 2-hercovou stimulaci, to znamená každou sekundu dva stimuly, které byly 200 mikrosekund široké, 6 mA amplituda. Takhle jsme stimulovali v těch telemických jádrech. No a potom jsme snímali v těch hypokampálních elektrodách. Tady vidíte příklad vlastně toho hypokampálního signálu. Vidíte ty stimulační artefakty jednotlivé. No a ty potom, když vezmete a zprůměrujete za určitou jednotku času, tak získáte evokovanou odpověď v tom hypokampu při stimulaci předního jádra talamu a ta může vypadat třeba nějak takhle, jak je nakreslená na tomhle tom obrázku. No a co je hodně zajímavé, je, k čemu se dá vlastně potom tato informace použít. A my jsme se koukali na to, jestli se dá použít třeba ke sledování behaviorálních stavů mozku. To znamená, jak vypadá ta odpověď ve spánku versus ve bdění třeba. Tady na tom grafu vlevo vidíte, že v průběhu bdění ta odpověď je daleko rychlejší a má menší amplitudu, zatímco v průběhu spánku ta odpověď je malinko pomalejší, o řádu o desítky milisekund a je potom má větší amplitudu. A když si to překreslíme do boxplotových grafů, když se podíváte na ten obrázek B tady napravo, tak vidíte, že ta odpověď u každého pacienta, každá barva je jeden pacient, je vždycky rychlejší ve bdění a potom pomalejší ve spánku. Když se podíváme zase na tu amplitudu té odpovědi, tak vidíme, že vždycky nižší peak-to-peak amplituda ve bdění a potom vyšší v průběhu spánku. No a když si třeba překreslíme tu latenci té odpovědi do nějakého grafu, tak potom vidíme, jak ona osciluje s těmi jednotlivými spánkovými fázemi. Tady vidíte hypnogram, kde člověk je ve bdění, potom spí v nesnovém spánku, snovém a takhle cykluje těmi spánkovými cykly. No a tady vidíte potom překreslenou tu odpověď té stimulace měřenou hypokampu do nějakého barevného grafu, kde vidíme čas, to je 24 hodin od 6 večer do 6 večer druhého dne. Vidíme, kde ten člověk bdí, že ta odpověď je poměrně rychlá. Tady ten pozitivní pík je rychlý, ten tmavý negativní pík je taky poměrně rychlý a celé se to posouvá v průběhu těch spánkových fází. Takže to je takový zajímavý pohled na ten mozek a na ta data, který nám může dát nějakou komplementární informaci o tom, jak ta síťová spojení jsou modulovaná různými většími behaviorálními stavy těch pacientů. Klasicky spánek, bdění, předzáchvatová, pozáchvatová aktivita a podobně. A je to velice zajímavý nástroj, který může být dostupný v těchto nových technologiích.
A poslední část této studie, kterou bych vám chtěl dnes ukázat, je testování paměti a vliv stimulace na paměť. Tady vidíte navržení té testovací úlohy, kdy pacient dostává úlohu na tabletu a ta úloha, to je standardní testovací úloha, kde dochází k prezentaci 12 slov, které si ten pacient musí zapamatovat. Pak je rozptýlen nějakou výpočetní úlohou a pak je požádán o to, aby si ta slova vybavil. Ten experiment se v jedné té fázi opakuje 25krát, takže je to poměrně dlouhé testování. Běžný pacient si zapamatuje, běžný vysokoškolský třeba student si zapamatuje 7 a více slov. Epileptičtí pacienti většinou mají v průměru 4-5 slov, už je dobrý výkon. No a potom je zajímavé se podívat, co se vlastně děje v průběhu těch různých fází stimulace, když dlouhodobě stimulujeme nízkofrekvenční stimulací versus tou klasickou santé vysokofrekvenční stimulací a co to dělá s pamětí. A tady se podíváte, každá barvička je zase jiný pacient a podíváme se, jaká byla výkonnost toho pacienta při té nízkofrekvenční versus vysokofrekvenční. Tak vidíte, že nějakým způsobem ta vysokofrekvenční stimulace má vliv na paměť tím, že ta paměť je zhoršená. Jestli to je tím, že rozlušuje spánek, těžko říct, nemáme data, nemůžeme to z této studie říct, ale každopádně můžeme říct, observativně jsme určili, že k tomuto jevu tady u té kohorty pacientů dochází. No a další takovou zajímavou oblastí je, jestli tou stimulací tu paměť můžeme vylepšovat. A kolega Kučevič dělal velice zajímavou studii, kde zkoušeli stimulovat různé místa a testovat paměť subjektů a přišli na to, že jsou určitá místa, o kterých se dříve neúplně vědělo, která jsou více vhodná pro nějaké typy pacientů a která zlepšují zapamatovávání a vybavení si slov v průběhu těch paměťových experimentů, pokud dochází k té stimulaci. A tady ukážu video pacienta, jestli se mi podaří ho spustit. To video viděl dokonce i náměstek ministra obrany prezidenta Obamy kdysi. A tam došlo k tomu, že ten subjekt si zapamatoval vlastně všech 12 slov v průběhu té stimulace. Tak pojďme zkusit, jestli se to podaří. Tak tady vidíte, že pacient si zapamatoval všech 12 slov a že měl ty obrazy těch slov krásně před sebou, když docházelo k té stimulaci versus když nedocházelo k té stimulaci. A tady potom vidíte ty jednotlivé i obvody, které se testovaly a že to stimulační, to paměťové skóre opravdu vycházelo lépe při stimulování pouze určitých oblastí toho kortexu, které byly trošičku jiné, než se hypotézou předpokládalo. Předpokládalo se, že když se bude stimulovat hypokampus, že ta paměť bude lepší a ukázalo se u našich pacientů, že spíš naopak to s tou stimulací hypokampu v průběhu těch paměťových task ta paměť byla horší. Tak ještě bych vám rád ukázal další aplikaci našeho systému, té platformy, kterou jsem vám představil. A ta se týká zase příkladu v epilepsii, ale úplně jiného případu, kdy v podstatě nemá úplně smysl se snažit zastavit záchvaty, pokud je nedokážeme zastavit, protože víme z těch současných technologií, že dokážeme snížit frekvenci záchvatu, ale nedokážeme je úplně zastavit u většiny pacientů. Ale co kdybychom mohli ovlivnit pacientovo vědomí v průběhu těch záchvatů
A pacient by prostě pořád měl záchvat, ale jeho vědomí by potom normálně fungovalo, on by byl schopen si pamatovat, byl by schopen reagovat na naše dotazy, podněty a mohl by v podstatě normálním způsobem fungovat v životě. A tato studie skutečně vznikla, vymyslel ji pan profesor Blumenfeld z Yale univerzity a my jsme byli součástí této multicentrické studie, vyvíjeli jsme ten celý systém a studujeme v současné době 5 pacientů naimplantovaných ve 3 velkých amerických centrech. A mimo doktora Vorela je dalším centrem paní profesorka Jobst z nemocnice v Dartmouth. Tady na tom videu pana profesora Blumenfelda uvidíte, co vedlo vlastně k té hypotéze, to testování na zvířatech, které my teď převádíme do lidských pacientů s epilepsií. A když já zkusím pustit to video a zkusím ho komentovat, když se podíváte na to video, tak tam máme 2 myšky. Jedna myška nedostává stimulaci, to je ta vlevo, a druhá myška dostává stimulaci, ale pouze, když dojde k záchvatům. A když ty záchvaty nejsou, tak ta myška chodí v tom akvárku a projevuje se normálně, ale když ty záchvaty jsou, jako vidíte teď, tak ta myška vlevo ta zamrzne a nic nedělá chvíli, ale ta myška vpravo začne dostávat tu stimulaci určitého centra v mozku, v talamu, a vidíte, že dál pořád normálně chodí v tom akvárku a pozoruje, objevuje, a potom samozřejmě dojde k ukončení toho záchvatu a obě ty myšky se začnou hýbat normálně. Takže to je taková hypotéza, která vedla k tomu, že jsou určitá centra, která mohou inhibovat vliv toho epileptického záchvatu na frontální kortex člověka, mohou stále v podstatě zachovat vědomí i v průběhu hypokampálních záchvatů. No, abychom tuto technologii mohli a tento nápad mohli přenést k lidem, tak jsme potřebovali vyvinout technologie, které samozřejmě umožňují tu stimulaci, umožňují tu responzivní stimulaci v uzavřené smyčce, kdy se něco detekuje a zapne se stimulace v určitém cíli toho mozku, v určitém segmentu toho mozku. No, ale také bychom potřebovali toho pacienta testovat. A k tomu my jsme vyvinuli aplikace, které fungují přes telefon a Apple Watch hodinky. A v případě, kdy dojde vlastně k té události záchvatu, zapne se stimulace v tom daném centru, anebo třeba nezapne, pokud potřebujete testovat nějakou kontrolní testovací sadu, kdy ten pacient neví, jestli k té stimulaci dochází nebo nedochází, tak potom na hodinkách se spustí speciální dotazník, který provádí nějaké testování toho subjektu, behaviorální testování toho subjektu, jestli je schopen odpovídat. Mimo to ty hodinky a ten telefon samozřejmě můžou sloužit k tomu, aby ukazovali tomu pacientovi, v jakém stavu je to zařízení, jestli je vše připojeno, jestli je nabito, a ten pacient může logovat svoje záchvaty a aury a dělat vlastně takový elektronický deník. A tady je potom ukázka vlastně obrazovek toho testování v průběhu záchvatu, kdy vidíte, že v průběhu záchvatu se zapne nějaké testování na hodinkách, řekneme pacientovi, připravte se, a pak mu dáváme nějaké pokyny a ty on musí na těch hodinkách plnit. No a zároveň se ho na telefonu můžeme zeptat na různé věci, náladu, podobně, jak se cítí, a jestli byl schopen si zapamatovat věci v průběhu záchvatu a podobně. Na tom snímku bych vám rád ukázal online detekci záchvatu, přepnutí stimulace a následné pouštění dotazníků na hodinkách a na telefonu, kterými můžeme zjišťovat, jestli pacient je při vědomí při tom záchvatu, jestli si pamatuje, jestli je schopen dělat nějaké základní manuální úkony. Já se pokusím to pustit, nebudu to komentovat a nechám to čistě na zvuku toho videa. Get ready.
tap your watch after you hear each beep. Tak to byl takový přehled návrhu a uvedení do provozu celé platformy na dvou různých verzích pro epilepsii. Samozřejmě, abychom toto celé mohli spustit a mohli implantovat celý systém pro lidské pacienty, tak tam musí být splněno spoustu náležitostí. Obě ty studie jsou kontrolované FDA a samozřejmě musí splňovat strašně moc požadavků, včetně nějakého design control systému a verifikačního a validačního testování. No a nějaké části toho testování a toho jsme prováděli taky na zvířecích experimentech, tak ještě bych vám rád pro zajímavost ukázal kousíček z tohoto. Takže jsme dostali ten implantabilní systém pro pejsky, kteří měli epilepsii, přirozený výskyt epilepsie a museli by se utratit, takže my jsme v podstatě tímto způsobem získali pro studie a mohli žít s námi mnoho let, mohli jsme jim implantovat stimulátor a zkoušet, jestli náhodou třeba by jim stimulace nepomohla. A tam na těchto z těch experimentech jsme testovali samozřejmě všechny ty aspekty, které já jsem ukazoval, dlouhodobé testování, synchronizaci videomonitoringu, anotaci záchvatů a podobně. Vidíte jednoho toho pejska při záchvatu, jak vypadaly ty signály. Testovali jsme automatické detekování záchvatů, predikci záchvatů a podobně. Pokud vás zajímá více detailů, nějaké články si určitě z našeho týmu můžete najít. Doporučil bych tento od kolegy inženýra Sladkého. No a tímto bych asi uzavřel dnešní přednášku. Děkuji všem za pozornost. Samozřejmě hrozně zajímavé bude, co přinese další dekáda. Vidíte, že ten vývoj těch technologií je obrovský, rychlý, ale má nějaký moment poměrně dlouhý. Vývoj takového zařízení trvá 5-10 let běžně i déle. Takže uvidíme, co se v oblasti epilepsie i jiných neurologických a jiných onemocnění bude dít. No a samozřejmě budeme pečlivě sledovat firmu Neuralink a tohoto pána, ostatní firmy a hráče na poli. Ještě na úplný závěr bych rád poděkoval všem spolupracovníkům. Byly to obrovské týmy lidí, skvělá práce, zábavná práce, velice, velice naučná. Multioborové týmy lidí z několika velkých institucí, nemocnicí, univerzit, soukromých společností a inženýrských firm, takže děkuji všem ještě jednou moc a děkuji všem za pozornost a těším se na otázky a diskuzi. Dobře, tak ptejte se, pokud máte na mě nějaké dotazy. Pardon, teď jsem zakopnul, ale slyšíš mě pořád? Slyším. Jo, tak předávám první dotaz. Děkuji, hezký den. Já bych se rád zeptal, co se týče vlastně těch kardiostimulátorů a vlastně celkově tady těchto zařízení. Já se nedovedu představit, s jak velkýma signálama vlastně jako fyzicky na těch elektrodách, jak velký signály se objevují, jestli jsou to teda ty mikrovolty, volty a tak. Dobrá otázka, slyšíte mě? Ano. Tak u kardiostimulátorů běžně většinou se jedná o milivolty, jo? Nebo jednotky, desítky, možná i milivoltů skoro. Jako záleží podle toho, kde je ta elektroda umístěna. Ale ty kardiostimulátory většinou se nepoužívají na nějaký snímání těch signálů. Ty moderní kardiostimulátory umějí snímat jako i EKG a dát nějaký vyprůměrovaný data o tom, co se v tom srdci děje. Ale to není jejich jako primární účel. Ten kardiostimulátor má uzavřen, když jsou to kardiostimulátory informované tím srdcem, tím srdečním signálem, což nejsou ty nejjednodušší. Jo. Nejjednodušší kardiostimulátor je ten, který bude prostě jenom nějakým způsobem svojí frekvencí stimulovat to srdce, aby došlo ke stahování toho srdečního svalu. A vůbec jako mu nejde o to, co ten člověk potřebuje. Jo. To je úplně ta nejjednodušší forma kardiostimulátoru, takže tam ani nějaké snímání není potřeba.
Ty moderní stimulátory dneska samozřejmě mají snímání, to znamená, oni dokážou vyhodnotit, když tam dochází k poruše toho srdečního rytmu a k propásnutí toho srdečního stahu, tak dokáží zastimulovat a dokáží hlídat i určitou frekvenci, která je třeba regulovaná, třeba jinými parametry, jako pohybem toho pacienta a podobně, kde se vlastně třeba při pohybu pacienta dá přizpůsobit rychlost té stimulace tomu, aby ten pacient byl samozřejmě lépe okysličován, když třeba popobíhá nebo zrychlí krok a podobně. To jsou stimulátory s uzavřenou smyčkou a s otevřenou smyčkou. To pole hodně postoupilo dál a tyhle ty stimulátory snímají signály v řádu milivoltů, řekněme. U mozku, když řeknu u zdravých jako mozkových signálů, většinou tam se vám bude jednat o nějaké signály, když měříte většími elektrodami, k tomu se říká local field potentials, to jsou elektrody, které jsou třeba milimetr v průměru, řekněme pro jednoduchost, že to bude malá pásková elektroda, která má na sobě takové terčíky, které jsou třeba v průměru milimetr velké, tak když změříte signál mezi těma dvěma elektrodami, které jsou milimetr velké, třeba milimetr vzdálené, tak budete u normálních zdravých lidí nebo zdravých částí mozku zaznamenávat signály podle typu behaviorálního stavu, to znamená podle typu vědomí, je to jiné ve dne a v noci při spánku třeba hlubokém, signály, řekněme, v rozmezí 10-20 mikrovolt do třeba 120-150 mikrovolt, když ten člověk spí hodně hlubokým spánkem třeba. Když ten člověk potom má záchvaty, tak nebo když je to třeba epileptický pacient, tak tam ty signály třeba u té aktivity i mezi záchvaty, tam dochází k takové vlastně jako rychlé frekventované aktivitě, která je epileptiformní, tomu se říká ty spiky nebo interical epileptiform aktivity česky. Ono, nám to vypadlo zase na chvilku, jak si skončil toho českého překladu. Takže to je tak posledních, já nevím, 30 sekund. Jo, tak. A teď jsme slyšeli mikrovolty. Pík. Jo. Takže u těch epileptických pacientů ty jednotlivé spajky, když se nejedná o záchvat, tak můžou mít třeba 400 mikrovoltů, 500 mikrovoltů, špička. Když potom má ten pacient záchvat, tak v některých strukturách klidně můžete nahrávat signály 1500 mikrovoltů, špička. Třeba my dlouhodobě, když nahráváme ty data z pacientů z těch stimulátorů v hypokampech, což je ta hlubší část temporálního laloku, to jedná za pamatování a podobně, konsolidaci paměti, tak tam, když dochází k záchvatům, tak běžně tam je třeba 1,5 milivoltů špička u těch pozdějších částí záchvatu mezi těma vlnama. Jo, díky, tady ještě doplňující dotaz. Děkuji za odpověď a ještě bych se chtěl zeptat ještě jednou k těm kardiostimulátorům teďka z pohledu vlastně jejich funkce té stimulace. Já jsem někde se dočetl v nějakém článku, že vlastně ta stimulace je v řádu desítek milijoulů, jestli mluvím pravdu. A chtěl jsem se zeptat, co se týče možnosti napájení, jestli je reálný, aby ten kardiostimulátor byl napájen pomocí MEMS nebo nějaký takovýhle struktury, že by vlastně byl čistě bez baterie. Protože jsem četl nějaký články, kde se o tom uvažuje, ale nepochopil jsem z toho, jestli je to jenom pro prodloužení životnosti té baterie anebo úplný nahrazení té baterie. No, v dnešní době se spíš jde směrem, že se ty baterky dělají dobíjecího. Vašku, úplně na začátku odpovědi, jak jsi říkal, že se v dnešní době dělají dobíjecí ty baterie, tak hned potom jsme tě opět ztratili.
Dobře. Tak teď dobrý? Teďka ano, dobrý. Tak ta technologie jde spíš směrem k těm dobíjecím bateriím, jo? Že máte kardiostimulátor, který může být naimplantován, on má stejně nějakou dobu životnosti. U těch dobíjecích většinou, jako to jsou pod 10 let, 9-10 let, kdy se to testuje, normální kardiostimulátory na baterii, pamatuju si, že kardiostimulátory firmy Vitatron tenkrát ještě ty měli, třeba jsme měli pacienty, kteří měli 17 let do výměny kardiostimulátoru. Takže ta technologie spíš jde jako směrem dobíjení, kdy induktivní cívkou přes kůži toho pacienta dobijete ten kardiostimulátor a on vydrží vlastně stimulovat zase dalších třeba 10 let. Spíš než dělat nějaký harakiri a riskovat to, že se ten kardiostimulátor nedobije nějakou technologií buď z těla nebo pohybem třeba toho pacienta, tak asi tohle je bezpečnější. Jestli to odpovědělo vaši otázku. Jo, jo. Ano, díky. Další dotaz. Děkuji. Dobrý den. Já bych se chtěl zeptat, jestli ten systém má potenciál nějakým způsobem interpretovat myšlení lidí, hlavně do budoucna, protože ono pak z toho vyplývá, že by měl potenciál ovlivňovat i myšlení a chování lidí aktivně. Jestli teda s tímto se dá do budoucna počítat. Dobrý den, to je zajímavá otázka, trošičku jako na věštění z koule. Když bych řekl současné technologie, tak řeknu razantně ne na první část otázky. Na druhou část otázky ano, protože druhou část otázky myslím tím ovlivňování. Vlastně ty stimulátory mozkové, ty hloubkové, co se dělají, tak oni ovlivňují ten mozek. Oni se vlastně dělají proto, aby ovlivnili tu funkci mozku, to znamená, oni vlastně jako ovlivňují chování, ale ne ve smyslu toho, že by vám měnili myšlenky nebo vnukávali nějaké myšlenky, ale spíš ve smyslu toho, že vám buď aktivují nebo inhibují nějaké mozkové centrum a dost často je to centrum třeba spojené u parkinsonických pacientů třeba spojené s motorickými funkcemi nebo podmiňování motorických funkcí, aby vlastně se zamezilo třeba třesu rukou toho pacienta a podobně, nebo u epileptických pacientů, aby se zamezilo vzniku nebo rozvoji záchvatů a podobně. My v současné době, to já jsem měl v té přednášce, já vám to tady nahraji, když tak si to potom puste, tak my děláme studii, kde jdeme ještě trošičku dál a zase ta stimulace vlastně, když dojde k záchvatu, který se nedá terminovat stimulací klasickou léčbou, která je dneska dostupná u těch stimulátorů, tak my se snažíme stimulovat taková mozková centra, abychom toho pacienta přivedli rychle k vědomí. To znamená, ten pacient bude mít záchvat v nějaké části mozku, ale bude pořád schopen vykonávat volní funkce, bude schopen odpovídat, bude schopen si pamatovat, takže ten záchvat ho neomezí vlastně na životní funkci. Takže tohle já bych chápal jako vlastně ovlivňování už vědomí, jo? Nebo nějakým způsobem funkce mozku. Ale jestli mám zodpovědět jako tu otázku, jako tam, kam asi jste směřoval na toho Maska a podobně. Určitě dneska se dají naučit ty systémy tak, že už ví, čím chcete hejbat kam a podobně z těch motorických center, ty snímaný centra. Dají se stimulovat dokonce snímaný centra kolegové v UCSF, v Univerzitě California San Francisco a Washington University dělali zajímavou studii, publikovanou na pražské konferenci v roce 2022, kdy vlastně ukazovali, že měli pacienta s implantovanými elektrodami a stimulovali senzorické vlastně části toho mozku, toho kortexu tak, aby tomu pacientovi dávali pocit, že se třeba dotýká nějaké kostky, jo? Že ten pacient manipuloval s nějakými třeba předměty a oni mu stimulovali a zjišťovali, jestli dokážou stimulovat tak, aby cítil, že vlastně jakoby ten objekt ve virtuální realitě třeba je schopen jako cítit. Takže takovýhle experimenty určitě se dělají, to určitě jako možné bude se to zlepšovat s tím, jak se budou zlepšovat technologie, to jsem si jako poměrně jako jistý. No. Jestli toto zodpovědělo vaši otázku, případně čekám doplňující. Jo.
Děkuju, tak já jsem přeběhnul na druhou stranu za Radkem Jančou, ten má dotaz další. Ahoj Vašku, setkal jsem se, teda těšil jsem se na osobní setkání, nevadí. Prosím tě, my jsme se bavili už několikrát tohle téma, ale nikdy jsem se nezeptal, jak je to s biokompatibilitou, protože my u těch implantabilních zařízení, nebo aspoň historicky se říká, že dochází k nějaké imunitní odpovědi, ty elektrody se obalují, že jo, gliovými buňkami, vazivem, ztrácí se signál obecně, třeba u těch hloubkových mozkových stimulací. Jak vlastně pokročily materiály, jak se brání tomu, aby ty elektrody měly stále dobrý signál nebo aspoň impedanci. A jestli tušíš, že vlastně Musk má ty, nebo i ty Švýcaři mají ty pole těch mikroelektrod, tak jak zabraňují tomu, aby nedošlo k odmítnutí vlastně té tkáně a ten implantát fungoval delší dobu než třeba půl roku? No. Ahoj Radku, no, to jsou jako dobrý otázky. Za prvý, co má Musk, netuším vůbec, protože z toho jednoho jeho článku opravdu jako vědecky se nedá říct vůbec nic. Teďka naimplantovali prvního pacienta, říkají, že všechno je v pohodě, ale říkají to v médiích, takže nejsou na to nějak jako solidní data, ukázaný buď v publikaci nebo vyzdílený, takže to se těžko dá komentovat. Ale u těch klasických... No. Slyšíme se? Ano, ano. U těch klasických stimulátorů, u těch DB stimulátorů, který buď to jsou ty responsivní od firmy Neuropace, co se dělá v Americe, ty myslím v Evropě nejsou povolený, ale Medtronic, že má třeba povolený ty percepty teďka, které jsou taky dobíjecí, tak tam bych to rozdělil na dvě kategorie. Za prvý teda ty mikroelektrody, které se moc u těch hloubkových nedělají, nebo potom těch implantabilních, anebo potom LFP elektrody, což jsou právě ty standardní elektrody, které se používají u těch stimulátorů. My jsme teďka měli na tohle se, já ti když tak pošlu link na hezký článek, kde pomocí těch stimulátorů a toho systému, který my jsme měli teďka vlastně nastavený, tak máme naimplantovaný pacienty, kteří žijou vlastně s tím stimulátorem čtyři roky, několik pacientů, 10 pacientů celkem, u kterých snímáme i impedanci. Takže jsme měli teďka krásný článek přehledový, jak se mění impedance právě po implantaci toho zařízení v krátkém horizontu, to znamená řekněme v řádu týdnů a měsíců versus potom v dlouhém horizontu a jak se mění třeba jak vlastně kolísá impedance v průběhu dne a noci a jiných spánkových fází. Tam je krásně vidět, že po operaci vlastně dochází k tomu zánětlivému procesu, který se naznačil a ta impedance je poměrně nízká, potom se malinko zvýší a pak zůstane stabilní nějakou dobu a pak už vlastně jenom krásně kolísá s denním cirkadiálním rytmem, v hlubokém spánku se snižuje. Já ti pošlu potom ty linky, nebo to možná vyzdílím v rámci potom té přednášky tady, pokud bys si to chtěl přečíst, tak tam je krásně vidět, že vlastně v non-REM spánku naše teorie, my si myslíme, že dochází k tomu, že dochází k expanzi vlastně toho mezibuněčného prostoru, že je tam vlastně větší čištění toho mozku a expanze toho mozkomíšního moku, který se tam dostává do těch částí a tím pádem zvyšuje jonty, které ty elektrody že ho snímají a když se měří impedance, tak samozřejmě se snižuje impedance těch elektrod. A je tam krásně vidět, že se to děje i v průběhu dne, kdy ten pacient usne hlubokým spánkem. Jo? Když ty pacienti třeba po obědě si zdřímnou, tak je tam krásně vidět, že ta impedance dropne a pak se vrátí. To samé samozřejmě se děje, když se začne stimulovat, tak ta impedance a že bychom viděli nějaký zásadní zhoršení signálu. Jo, Vašku, jenom vypadnu si na chvilku, jak jsi mluvil o tom, jak se snižuje impedance tím cirkadiánním rytmem, tak asi zase posledních 20-30 vteřin jsme neslyšeli. Dobře. No a pak jsem vlastně říkal, že my
my nevidíme snížení kvality toho signálu v dlouhodobém časovém horizontu u těch pacientů, co máme naimplantovaný, kde snímáme data 23-7, 23, říkám, protože hodinu ten pacient musí dobíjet ten stimulátor, aby jsme mohli ty data snímat. A snímáme ho opravdu měsíce, roky u 10 pacientů a ta impedance i ta kvalita signálu drží potom už dál celou dobu. Samozřejmě, pokud by došlo k porušení té elektrody třeba v pohybem v oblasti krku, stává se, že ta elektroda se zlomí, tak to je jiný případ. Ale není to tím, že by tam potom docházelo k dalším procesům v oblasti jakoby té elektrody. Ta se prostě zajizví v prvních 3-4 týdnech po implantaci a pak zůstává relativně stabilní, pak už jenom dochází k tomu cirkadiálnímu kolísání té impedance. U těch mikroelektrod je to složitější. Dneska jsou segmentované elektrody, které jsou trošičku menší, ale pořád to nejsou mikroelektrody. Tam si myslím, že nemáme úplně moc dat na to, aby jsme se o tom jako dokázali bavit. Nejmenší mikroelektrody jsou ty UTAG arrays a tam jim to funguje dlouhodobě u těch pacientů, co jsou naimplantovaný, třeba u těch kvadriplegiků, taky měsíce, takže předpokládám, že materiálově to asi nějak docela funguje. Samozřejmě problém je to jako v tom akutním EMU monitoringu, jo? To je asi to, co, na co Radku naráží, že co vidíte vy, když prostě naimplantujete pacienta, tak těm zánětlivým procesům tam právě dochází hned na začátku, že jo? V průběhu těch prvních 3 týdnů, takže ten pacient, když je 14 dnů z toho v nemocnici monitorován, tak samozřejmě se musí počítat s tím, že tam dochází k nějakým změnám impedanci těch elektrod a tím pádem i změnám, který mají vliv na kvalitu signálu. Určitě na posun třeba signálu, který se měří. Když vezmu první den po implantaci versus třeba 14. tak to je určitě, to můžou být rozdíly třeba mikrovolt, si myslím. Díky. Jo, tak Radek ukazuje prst nahoru, že mu to stačí. Vašku, slyšíme se? Jo, slyšíme. Tak další otázky. Tady, tak jak se k vám dostanu? Je rychlej zvuk, to musí doběhnout. Jo, tak tady překážková dráha. Dobrý den. Já jsem se chtěl zeptat, když ten čip vylepšuje motoriku, tak jestli je schopný celkově vylepšit jako reflexy, třeba u toho sportu například, že by to bylo jako využitelnější, třeba pro nějaký ty vysoký soutěže, jakože mezinárodní. Něco jako doping, že by se to řešilo právě. Že by to pak, jako, aby se nediskriminovali právě ty postižení, něco jako ta paralympiáda, jak je, tak jestli bude třeba například i něco jako takhle nadopovaná případně další sekce. A pak jsem se chtěl ještě zeptat, jestli je ten čip schopný jakoby přijímat, že by do naší hlavy jako, že by nahradil oči ve smyslu, že je slepý člověk a my bychom mu nějakou kamerou nahradili oči a že by nám to promítalo přímo obraz místo našich očí, jestli to je možný nebo ne. Jo, dobrý den, to jsou hezký otázky. K první otázce, myslím si, že ne, to když jsem hovořil o tom, že dochází k ovlivňování toho motorického centra, tak to je opravdu třeba u těch parkinsonických nebo pacientů, který mají třes třeba, jo, jsou krásné studie, možná teda, když budu přetáčet to video, tak tam dám nějaký takovýhle příklad s videem třeba třesu, kdy vidíte, že ten pacient není schopný se napít, třese se mu takhle ruka, vylil by celý kelímek a ve chvíli, kdy zapnete stimulaci, tak mu vlastně inhibujete ty centra, který dělají ten třes. A on má najednou krásnou pevnou ruku a může se napít a může ovládat tu ruku. Tak to je spíš jako myšlený v tomhle smyslu, že by to jako vylepšovalo pohyb jako už dobrý lidský pohyb, naučený od mládí růstem. To si nemyslím, že tam se jako někde jako budou ty technologie šplhat. A co je zajímavé u té stimulace, že dost často právě funguje jako
ta elektrická stimulace jako inhibitor. To znamená, prostě on vlastně jako zakazuje přenášení toho signálu z toho centra, který generuje ty chaotické signály někde v mozku, to může být epilepsie nebo ten tremor nebo Parkinson. Tím, že tam začnete prostě stimulovat nějakou frekvencí, tak zamezíte přenosu těm signálům do těch částí, které potom způsobují třeba ten pohyb a podobně. Jo. Takže ono to vlastně jako neumí vylepšovat. Ono to vylepší tím, že to jako vlastně zamezí funkci toho mozku. Že já bych, když to řeknu jako laicky, že ho to jako zmate. Prostě to, ty technologie zdaleka nejsou tak daleko, že byste dokázal prostě posílat do mozku někam nějaký myšlenky, jo? To vůbec ani ne, ale tím to navazuje na tu vaši druhou otázku. Si se slyšíme pořád? Ano, slyšíme. Která se týká vidění. Tam bylo hodně experimentů, už se dělá se zrakovýma centrama a ano, jako jsou určitě i systémy dneska, já teď neřeknu z hlavy, asi bych se musel podívat jako přesně do literatury, abych vám je vyjmenoval nebo na ně odkázal, a případy, kde byly implantovaní pacienti, většinou buď jsou dva takový hlavní druhy. Jeden druh těch systémů je, když máte celý zrakový nerv v pořádku a máte porušený oko a dá se tam fakt jako kamera, která se pak napojuje na nějaký ty zrakový nervy, anebo potom se dává právě tohleto pole stimulační, který stimuluje vlastně vizuální kortex nějakým způsobem hrubě, aspoň, že ty lidi potom, oni nevidí asi přesný zatím obrazy, myslím, že ty technologie tam nejsou, ale vidí třeba stíny nebo ze slepoty najednou můžou vidět obrysy, když se k ním někdo blíží a vlastně začnou, hrozně jim to zlepší ten život. Takže to si myslím, že tam se to dostává, tam ten prostor je obrovský, ty vizuální centra, s těma se dá hodně pracovat, jsou poměrně dostupný, dají se stimulovat určitě. Děkuju. Jo, tak tady další dotaz. Já bych chtěl krátký dotaz, pravděpodobně to bude ve vaší přednášce. Jaký je počet elektrod a jaká je jejich hustota? Myslím tím mikroelektrody. Aha, tak jsme vypadli. Ne, slyšel jsem vás. Tak pardon. Slyšel jsem. Teďka takhle bych to uvedl na pravou míru, pokud vím, tak v těch stimulátorech mozku u aktuálních terapií, které jsou k dispozici a schválené třeba v Americe FDA nebo MDR v Evropě, tak se vůbec mikroelektrody skoro nepoužívají. Ty se používají většinou výzkumně a tam se používají právě ty standardní elektrody a ty většinou... Jestli vidíte ten můj slide teďka, který tam mám? Ano, vidíme s tím mozkem. Já to zkusím hodit tady na ten slide. Tady je standardní v Americe schválená terapie responzivní, kdy vlastně se dá takový proužek elektrod na kortex, kde se snímá, jestli dochází k záchvatu a pomocí toho snímání se potom vyhodnotí, když ten záchvat nastane, tak se stimuluje tím elektrodovým polem, který vypadá trošičku takhle jako válcový elektrody zasunutý v hypokampu. Pořád by mě zajímalo počet a hustota na třeba centimetr čtvereční. Jo, už se k tomu dostávám. Já jdu z vrchu dolů, takže jo. Takže počet těch elektrod třeba u tohohle systému je ten, co je nakreslený tady, 4 a 4. Jo. Vašku, vypadnou si nám opět 4 elektrody, nebo 4 a 4 a dál už jsme neslyšeli. Jestli jsi mluvil o té hustotě, jak jsou daleko od sebe, tak to už nevíme. Jo, mluvil, no. Slyšíme se? Ano, teď se slyšíme. 4 a 4 elektrody a Medtronic třeba Santé má 2 elektrody, každá má 4, dvě vlastně ty elektrodové pole, každá má taky takovýhle 4. Standardní rozměry se pohybují zhruba od 0,5 mm dílky těch kontaktů a 0,5 mm vzdálenosti zhruba do milimetru, zase obou. Plochu přesně nevím z hlavy, to bych se musel podívat, to malá vlastně válcová elektroda, ten průměr teďka nedám z hlavy.
Ale pohybuje se ta dílka toho jednoho vlastně kontaktu se pohybuje od půl do milimetru a vzdálenost těch kontaktů se taky většinou pohybuje od půl do milimetru, milimetru a půl u těch hypokampálních elektrod, si myslím, z hlavy, jestli se to dobře pamatuju. Díky. Odpovědělo to otázku? Ano, ano. Tak a teď další otázka, Grase, rychle, než nám vypadneš. Dobrý den, ďakujem. Ja by som sa chcel spýtať na to, že vlastne aký typ signálu ide do tých elektród, ktorým sa stimuluje ten mozog a zároveň ako sa zistilo, že takýto typ signálu vlastne funguje? To je skvělá otázka. To je tím, že sme na elektrofakultě. To som rád. Slyšíme se, jo, pořád? Ano, ano, slyšíme rychle. Jo, standardně se používají u těchhle z těch terapeutických v dnešní době dva typy signálů. Vždycky to musí být nábojově balancovaný signál, to znamená střední hodnota musí být nula, aby nedocházelo k nějaký polarizaci a nějakým polarizačním jevům. Takže klasicky se používá dvoufázová vlna obdélníkový v podstatě puls, a nebo se používá v jedné fázi obdélníkový puls, který stimuluje a má vyšší amplitudu, tomu se říká takový, a v druhé fázi vlastně je ta amplituda menší, ale má delší doběh a klasický exponenciální seběh, aby ta plocha pod křivkou dole i nahoře, pozitivní, negativní, byla stejná. A tomu se říká lilipuls. To jsou technologie, které se zkoumaly v 19. století prostě a používají se do dneška. Je to díky tomu, že se dobře takhle generují tyhle typy signálů. Ale jestli to je jako optimální fyziologicky, to se jako moc neví a zkoumají se nový přístupy. My třeba zkoumáme sinusový stimulace teďka a máme s tím docela zajímavý výsledky. Akorát to není běžně dostupná terapie. Je to čistě jako výzkumná část pořád. Teď nevím, jestli jste mě slyšeli. Ano, slyšeli jsme. Tak a nedělají se nějaké jako magnetostimulátor, že by tam byly jenom cívky a zvnějšku by se přiváděly nějaké pole? Dělají. To je celý pole dneska obrovsky se rozvíjející, hlavně psychiatrii, ale i v epilepsii. My děláme tady, kolegové, já moc v tom nejsem zapojen, děláme výzkumy, kde se dělá právě krátkodobá klinická stimulace transkraniální magnetickou stimulací. To jsou velký stimulátory, u kterých se dá snímat EEG a stimulovat zároveň. A je to pole cívek, který míří někam ten náboj. Většinou se s tím dá stimulovat hodně, hodně blízká část vlastně v nejvyšší sloupce kortikální, hodně mělká část vlastně jakoby mozku, když to vezmu z povrchu hlavy od skalpu, tak to dosáhne třeba centimetr dva, nevím přesně teďka. Určitě s tím nemůžete stimulovat hloubkový mozkový centra a podobně, ale je to obrovsky se rozvíjející a slibný obor v neurostimulacích. Říká se tomu transkraniální magnetická stimulace. Je několik firm, které to vyrábějí, ty stimulátory. Mm-hmm, díky. Tak nějaký další tady, ano, tady dole. Tak. Děkuju pěkně. Já se chci zeptat, kdybyste mi mohl říct, jakou geometrickou přesností jsou známá místa na tom mozku, ve kterých budete implantovat ty elektrody. Nebo obráceně, jakou máte jistotu, že se trefíte tou elektrodou tam, kde je potřeba? To je výborná otázka, asi spíš jako na neurochirurga, ale jestli můžu teda skromně odpovědět, tak myslím si, že jako s milimetrovou přesností oni se trefují, tam dochází, my jsme třeba dělali, tam záleží hrozně moc přes které trajektorie se volí a která centra se targetují. Třeba v epilepsii, když se targetují některá centra v talamu, tak tam existuje několik přístupů. Jeden je prostě přes komory mozkový a tam může dojít k tomu, že se jako vlastně vychýlí ta elektroda a podobně. Ale je vysoká pravděpodobnost, že se většinou jako ty neurochirurgové trefí.
Ono se vždycky potom koregistruje po zavedení té elektrody zpátky s magnetickou rezonancí, která byla dělaná před tou operací, jak moc ta elektroda je ve správném místě. Já zkusím tady najít někde aspoň slide. Tady je třeba, vidíte trošku, počkejte, já najdu nějaký lepší. Tady vidíte, tohle je pět našich pacientů. Slyšíme se, vidíme se? Ano, ano. Tady vidíte, to jsou elektrody z pěti našich pacientů. Tady jsou ty talamická jádra, tohle je přední vlastně talamus, tady je hypokampus a vždycky vidíte to elektrodové pole a každá barva toho elektrodového pole, to je pro jednoho pacienta, takže červený pacient tady. A vidíte přesně, jak se dá koregistrovat, s jakou přesností oni se trefili v řádu milimetrů v podstatě, můžete říct. Tady vidíte, že třeba tyhle ty dva kontakty jsou úplně mimo to telemické centrum. Já tady nemám rozměr, to je docela... Teď mě napadlo, že bychom ho se mohli přidat. Ale řekněme v řádu milimetrů. Ta elektroda je tady, ta je půl milimetru dlouhá, takže se dá říct, že vlastně jako můžu říct, že tahle elektroda je celá pryč z toho talamu, tahle je tak na půl něm. A když se to zavádí, ten člověk je přivědomý a spolupracuje, jo? Říká... U epilepsie záleží na oblasti. U epilepsie většinou ne. Když se dělají třeba Mayo klinika má jako to slavný video, kde mají toho houslistu, že jo, s Parkinsonem, kde se právě jako zavádí ty elektrody a ten houslista hraje a ve chvíli, kdy se mu přestanou třást ruce, tak to je ten sweet spot, kde oni nechají tu elektrodu, tak to se dělá, hodně se to dělá u těch tremor pacientů. U epilepsie nemáte ten silný signál, že hned teď vidíte, že to funguje. Jo? Epilepsie je v tomhle hodně komplikovanější, protože čekáte na záchvaty, které se třeba stanou jednou do týdne, nebo někdy i míň častěji. Takže my jsme třeba dělali studii taky publikovanou v pár časopisech, kdy jsme používali elektrickou stimulaci, kdy jsme, to mám tady vlastně taky, když se vlastně ptáte na to, co já jsem tady měl, to jsou skvělé otázky, děkuju za ně. Tady. My jsme třeba dělali studii, kde jsme se zkusili vylepšit vlastně, slyšíme se? Ano, ano. My jsme zkusili vylepšit to targetování těch elektrod tím, že jsme v jednom tom cíli mozku, kde jsme zaváděli elektrodu, stimulovali, když jsme měli zavedenou elektrodu už dobře v druhé části mozku a potom jsme vlastně hodnotili velikost té odpovědi při té stimulaci, když zprůměrujete, vlastně třeba stimulujete dvakrát za sekundu a zprůměrujete 30 těch stimulů, tak vidíte, jak ten mozek odpovídá, jestli jste schopný tou stimulací vlastně vybudit odpověď toho mozku, jestli ten nervový impuls šíří. Takže potom podle vlastně typu a velikosti té odpovědi můžete říct, ano, jsem ve správném centru, nebo můžete povytáhnout tu elektrodu a říct, tady je to lepší, jo. Takže to jsou jako nový, to nejsou standardní přístupy, to je všechno jako oblast výzkumu, ale používá se to. To je skvělá otázka. Děkuju. Tak já bych se tě chtěl jenom zeptat, já se pamatuju, že jste dělali takové paměťové testy, že tady těm pacientům jste zaváděli i do paměťových center elektrody a zkoušeli jste, jestli jim nějakým způsobem nezlepšíte paměťovou funkci, tak jak jste tady v tomhle pokročili? No, já to tady všechno mám. Tady to je třeba pacient, kolega Kučevič, který dneska je zpátky v Polsku, v Politechnické univerzitě ve Gdaňsku, tak dělal hodně experimenty tady na Mayo. Oni měli velkou studii, kde právě šlo o to vyzkoušet, jestli jde zlepšit paměť pomocí elektrické stimulace mozku a pomocí jakých center toho mozku. Takže standardně se myslelo, že když se bude stimulovat hypokampus, který je zodpovědný za konzolidaci paměti, často se říká, nebo je to vyzkoumaný, že to pomůže. Ale co se ukázalo, co dělala naše podskupinka v rámci tohoto projektu, právě doktor Kučevič ukázal, že vlastně v tom hypokampu spíš jako tou stimulací elektrickou rozrušujete to pamatování. Tady vidíte normalizovanou vlastně odpověď zapamatovávání si toho pacienta nějaký slova.
a vybavování si těch slov a vždycky, když stimulovali hypokampus, tak se to zhoršilo, jo, když to jde tady dolů. A oni pak zkoušeli i jiné části kortexu kolem toho hypokampu a přišli na nějaké části. A zase je to hodně pacient, hodně jako individuální, pro každého pacienta se to musí testovat, že vlastně byli schopní ty paměti vylepšovat. Já mám tady video, jestli se slyšíme ještě. Ano, slyšíme. A pustím to video. Já vám ještě ukážu, když jste se zeptali, teda já to vezmu zpátky. Ta úloha je taková, že pacient má někde elektrody a tomu pacientovi se prezentuje seznam 12 slov. Pak se mu dá nějaká počítací rozptylovací úloha a pak se ho zeptají na to, který slova si zapamatoval. Jo? A tak se vlastně počítá výkonnost v té úloze. Jenom řeknu pro normálního člověka, který je na vysoké škole 7-8 slov, je taková jako norma. Epileptický pacienti většinou si zapamatují třeba 4 slova v normě. Jo? A tady ten pacient, když právě našli tohleto místo na kortexu, který stimulovali vždycky na to zapamatovávání těch slov. Nebyla to kontinuální stimulace, ale jenom vždycky se stimulovalo, když se prezentovalo to slovo, tak byl schopný zapamatovat si vlastně všech 12 slov. Já vám tady pustím to. Slyším, no. Tak já pustím ještě znova to video, jenom abyste to viděli. No, takže tady ten pacient říkal, že vyloženě si jako vytvořil dobrý obraz těch slov pro zapamatování, že si vytvořil takový vlastně řetězec a příběh a zapamatoval si to a normálně byl schopný zapamatovat si, myslím, 7 slov a tady vždycky při té stimulaci udělal 12 a to je jako hodně kontrolovaný experiment, tam se to opakuje několikrát, já už si nepamatuju, jestli to dělají 25krát nebo něco takovýhleho, jo. Všech těch 12 slov. Pokud by vás zajímaly detaily, tak jsou tady v tom článku v časopise Brain, když tak můžete potom na to podívat. Tak to je hodně, hodně zajímavé. Jo. Díky moc. Tak. My jsme potom ještě na tohleto, můžu říct, že vlastně že tady s docentem Fabiánem jsme dělali zajímavou studii, teda zatím bez implantací, kdy jsme se snažili vůbec jako odhadovat, jestli ten člověk si zapamatuje to slovo pomocí toho, jak těm lidem se mění šířka zornice. Takže jsme použili tady systém docenta Fabiana u nás na Mayo, kde jsme měřili vlastně pohyb oka, šířku té zornice a snažili jsme se to potom korelovat nebo naučit model, jestli jsme schopní predikovat, jestli ten člověk si to slovo zapamatuje nebo ne. A ukázalo se, že do velké části ano. To může souviset vlastně s nějakou autonomní odpovědí toho nervového systému, který reguluje šířku zornice v závislosti na třeba pozornosti. Takže to jsou všechno zajímavé takové úlohy. To úplně není jako terapie, ale je to zajímavé. Jo, děkuju. Tak ještě nějaké otázky jsou? Ano, tak. Dobrý den, já bych teda si stříhl tu jednu doplňující, ke které jste mě vyzval, když jsem se ptal ohledně toho ovlivňování myšlení. Já bych se vrátil k tomu Neuralinku, jestli vy teda věříte tomu, že bude možné připojit lidský mozek k virtuálnímu světu, k síti, internet, nebo jakékoliv jiné síti, tak, aby tam probíhala přímá komunikace, to znamená přes ty elektrody, jestli je to vůbec reálné, jestli je to možné do budoucna.
Tak určitě je ukázaný, že se můžete naučit, prostě ty systémy můžete naučit mluvit. Jo? Kolega profesor Ramsey z Univerzity v Utrechtu použil standardní tohleto standardní zařízení, takovýhle stimulátor terapeutický, ale u pacientů právě kvadriplegiků, který nedokážou hýbat nohama. Oni měli pacienta, který už právě tyhle pacienti často mají nějaký ty video kamery, kterýma píšou a podobně, ale tenhle pacient už i jako přestával mrkat a dobře hýbat očima, takže oni mu vlastně naimplantovali elektrody a byli schopni ho naučit psát text, to je publikovaný v New England Journal of Medicine a to je jako hodně zajímavá studie a pořád to rozvíjí. Takže jako určitě je možný naučit se psát prostě nebo ten systém, když naimplantujete nějaký pole elektrod a tohle byly velký elektrody a bylo jich málo a byli stejně schopní to jako udělat, jo. Tak je možný jako tohleto zapojit do nějakého systému, jakýhokoliv virtuálního, nebo psát na telefonu, nebo něco. To už dneska jako je možný, jo. Jestli to je jako praktický a efektivní, to nevím teda. To já bych radši diktoval, nebo v místech, kde nemůžete diktovat, tak bych psal rychleji asi rukama, no. Pokud bych u pacientů, který nemůžou samozřejmě, tak tam je to bez diskuze, tam to prostě pomáhá. Pomáhá to vlastně těm lidem se zapojit do normálního života a tak. Jak moc je to efektivní ve virtuální rozšířený realitě, nevím, no. Já o tom trošku pochybuji, ale já jsem skeptik, jako, já jsem jako inženýra skeptik, vždycky to, co děláme, tak spíš jako se snažím hodnotit skepticky s odstupem, abych to nějak nebajasoval, že stejně člověk jako je nějak zaujatý, že jo, když ty experimenty dělá, to se jako nedá. No ale jestli se mě ptáte na tohle, tak já bych si jako čip nenechal implantovat na to, abych mohl se zapojit do virtuální reality. Nevidím benefit toho. Ale vidím spoustu jako možností a lidí, kteří by nejspíš klidně to chtěli. Opět výpadek, to vidím. Vašku, slyšíme se? Tak jestli má někdo nějaký dotaz, ještě promyslete, než se nám... A já se vám teda hrozně omlouvám, že se dělám fyzikální čtvrtky 10 let, takže se hodí, že takovéhle politování hodné události dochází jednou za 10 let. No, jo. Říkám, nevím, kam jste mě slyšeli. No, myslím, že jsme slyšeli celou odpověď a pak si vypad a já jsem říkal, že to asi teda už ukončím a říkám, že dělám fyzikální čtvrtky 10 let a že k takovéhle události dochází politování hodné jednou za 10 let. Já se tobě taky, Vašku, strašně moc omlouvám a dobrá, každopádně já bych to teda s dovolením ukončil. Moc ti děkuju za to, že ses připojil takhle, že jsme to vyzkoušeli za přednášku, za tu diskuzi teda. A předem už děkuju za to, že to ještě natočíme to video s tou přednáškou ještě jednou. Vám se hrozně moc omlouvám za... Připadám si jak moderátor v televizi, že když vypadne živý přenos, takže hold je to technika, i když jsme na elektrofakultě, tak stává se to i na elektrofakultě, že vypadne internet, ale o to víc vám děkuji, že jste tady vydrželi. Doufám, že i ta diskuze byla přínosná, jako mě to přijde jako hrozně zajímavé téma, takže potom vás všechny upozorníme, že vystavíme tu přednášku. Vašku, slyšíme se? Jo. Jo, slyším. Já děkuji moc za pozvání, děkuji všem, co vydrželi, děkuji za zajímavé otázky. Bylo to zábava, no tak ho. A už to vypadlo. Tak jo, tak díky moc a ještě jednou se omlouvám.